Vítejte u dalšího Vitcastu s pořadovým číslem 209. E, opět se setkáváme v plném zdraví a ve skvělé formě e, v sídle konglomerátu Vortex. Jak se pozná konglomerát? E, je velká firma, Velký Barák. Rozumím, tak to, tak to sedí pořád. Úspěšná a tak e, dál. Tak, vítám všechny diváky, vítám Jirku, vítám Zdenka. Ahoj, kluci. <laughs> Dobrý. <laughs> jo, jo, my tě taky vítáme. Ano. Super, tak se vítáme navzájem. Dneska, co nás dneska čeká? Dneska nás čekají herní témata, povídání o videohrách. Myšmaš. No Jirka, Jirka byl, dva týdnyho. týdny mimo, sbíral munici dva týdny tady do Myšmaše, takže to se dozvíme, co všechno probíhalo. To je hodinový Myšmaš? Přesně, dáme si hodinový Myšmaš. Ne, tak to nemyslím, ale jakože Jirka skutečně dva týdny nám tady jako nevyprávěl, co sledoval. A já myslím, že těch pár dní sice jako hodně to bylo vážný a, a spalo se a, a byla nemoc, ale pak si myslím, ne. nebylo. no, ale nějaký... moc jsem tomu nedal. Nebylo nedal. to takový to jako stonání ve společnosti Netflixu, HBO. Jasný. Pak jsem něco nakoukal, mám nějaký dva, tři typy, ale jako... Ok, no dobře, tak necháme se překvapit. Jako vlastně se mi to naskromáždilo, vůbec to hmm. není, Aha. jako, že bych měl nabito materiál no. za 14 Aha. dní. No tak tam určitě něco dáme. A co tam bude? To je jasný, jako nějaký fork. Tak já za sebe, jo. já jsem si připravil téma, je to vlastně takový jako postmortem po, očima bývalého artdirektora Budeme se bavit o hře Journey od Dead Game Company která vyšla v roce 2012 a v březnu, v polovině letošního března, oslavila tudíž 20, pardon, 10 let uh, od svého vydání. Toto letí. A ačkoliv přímo už v tom roce 2012 na GDC, producentka té hry, vlastně ten postmortem udělala, asi hodinu sedm, je to furt ve Voltu dostupný, můžete se na to klidně podívat, super video, tak tohle právě je vzpomínání art direktora, takže zaměřený právě na tu vizuální stránku, různý jako takový pikošky, není to úplně plný nějakých jako skvělých příhod, ale jsou tam vlastně docela takový jako dvě, tři dobrý takový věci, které mě jako zaujali, bude tam spoustu fotek, spoustu obrázků, je to z jeho Twitteru, klukům tady budu ukazovat, vy to samozřejmě uvidíte ve videu. Hmm. On za nás lákal, než jsme začali natáčet, že si přichystal nějaký retro téma, jsme tady šertovali, jestli to budou zvuky přebíjení, nebo čeho by to ještě mohly být zvuky, zvuky hmm. narážení do zdi. Čvachtání. Analýzu brokovnice, účinku brokovnice v důmovi, by se mi důmovi dvojce. Proč se lhala dají DMG, jak funguje to. Všechno bude, nebojte se. Všechno bude a dneska ne. Dneska mám pro vás vymyšlený Myslím, že jich je pět, pět různých her, které původně měly být hry podle filmových licencí, podle známých akčních filmů, většinou akčních. Nakonec se to nestalo. Aha. Já jsem se do toho trošku možná zamotal, ale myslím si, že to bylo. Některé ty věci možná už jste o nich slyšeli a že určitě, ale některý snad budou nový. Takže hry podle filmu, které se nestaly. Které měly být podle filmu, ale nakonec nebyly. Jo takhle. Ale byly, byly to nakonec slavné hry sami o jo, jo, takhle. No. Ještě třeba zamotat Kdo víc? Kdo dá víc? A Jirko? Nintendo Switch Sports, to je poslední blog. budeme si povídat o nový sportovní hře od Nintendo, která navazuje na Wii Sports, slavný úspěch z roku 2006 pro Víčko, který se stal doslova tím systém sellerem, v níž všichni ostatní doufají. Hra, která prodávala samotnou konzoli, konec konců ve většině regionů světa, byla součástí toho samotného palení a jednalo se o zasloužený, nespochybnitelný úspěch, hmm. na kterých Nintendo navázalo ještě pár dalšími tituly. Řada dalších společností se snažila využít toho momentu a přišli s nějakýma vlastníma variacemi. Nicméně v posledních letech, pokud byste si mysleli, že je to téma, který je překonaný, žánr, který si možná vyčerpal, podobně jako, já nevím, kytarové hry, něco podobného, tak byste asi měli jako tohle podezření právě, tu a tam někdo s něčím podobným přišel. A teď se k této disciplíně vrátilo samotný Nintendo. Jak se ale ukázalo, nevstoupíš dvakrát do téže řeky. A nebo možná vstoupíš, ale už nevylovíš stejný, stejný kapříky. Hmm. Tak jo, tak, jo, tak pojďme na první téma. Zdeněk nás lákal na cestu, na cestu na se vydáme, čeká nás téma o Journey. Ty jsi říkal, že budeš mít nějaký pikošky, trošku takového vzpomínání. Deset jo. let to už je docela dlouhá doba, já si myslím, že Journey je přesně ten typ titulu a těch deset let takový to období, že se tomu člověk skoro zdráhá uvěřit. Hmm. Jsi říkal, to je nedávno, když jsem to hrál, to bylo přece někdy na PS3, troj, hmm. trojice, pak jsem to tam hrál na PS4, to se nezdá být tak dávno, ale přitom je to už, panečku, docela doba. Je to tak. To výročí připadlo na 14. března 2022, to znamená 14. března 2012, ta hra vyšla na P3, to už tady odhalil. Na P4 vyšla tři roky později a pak došlo, i na vydání PC verze. Hra se nijak neměnila vlastně v těch dalších a dalších verzích, myslím tím, tím konceptem. Pořád je to hra od z Dead Game Company, pořád je to hra, která přichází s nejedním zajímavým twistem. Myslím, že po těch letech můžeme klidně jenom na mátku velice rychle, to není součást toho vzpomínání, vzpomínat zejména na tu věc, že tam můžete potkat živého hráče, aniž byste ale věděli, že to je živý hráč, a dozvíte Až na konci po titulcích. Spousta lidí si to, myslím, neuvědomila ani po dohrání Přesně nebo to nemuseli úplně z toho kontextu pochopit. Uh, to bylo určitě něco, co jako bylo fascinující. Vy jste to samozřejmě nemohli zjistit, protože jste v té hře, ve které putujete po poušti, k hoře, kde si někde vdáli, uh, tak jste nemohli s tím člověkem, s tou postavou nějakým způsobem komunikovat přímo, to znamená nějaký text nebo něco takového. Samozřejmě tam roli hraje hudba, hraje tam roli uh, ta látka, že jo, ta vaše, ta, ta vaše šála. šála samozřejmě, takže nějaký nás znaky, nějaký spolupráce, co udělat a tak dál, tam jako můžou přicházet, ale jsou velice subtilní, jsou, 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 velice jako nepatrný, takže subtilní, ale ten opak, že? já to vždycky spletu to slovo. Subtilní je nenápadný. Nenápadný, tak já jsem se z nějakého důvodu myslel, že subtilní je naopak jako velký, jak mi to skočilo do hlavy, ale to, že s tím nemůžete komunikovat, je samozřejmě super. To ale není, jak jsem říkal, předmětem toho vzpomínání. Pojďme mu dát jméno, je to tedy vzpomínání od direktora Meta Navy, který už teda nepracuje v Dead kampani. je to člověk, který se později, po té, co vlastně dokončil práci na téhle hře, věnoval třeba hře Abzu, to je jeho projekt. Vlastně ne vizuálně, tak vzdále, Přesně, vizuálně docela podobná záležitost. Taky, ale taky meditativní ta hratelnost taky, trošičku. Taky, přesně. A i ta vizuální stránka samozřejmě je taková Přesný. jako pestrobarevná, taková jako uh, do značný míry bych, bych řekl i abstraktní, uh, byť samozřejmě Abzu je taky ještě konkrétnější určitě než Journey. No a on si tedy vzpomněl na tu hru, nebo chtěl na zaspomínat na tom Twitteru, věnoval tomu několik příspěvků, v jednom dlouhém vlákně a vlastně postupně probral nějaké části té hry. Uh, ať už se to týká toho prostředí, samozřejmě ty samotné postavy hmm. toho, uh, za koho hrajeme v Journey a vlastně přidal k tomu pár nějakých, pár nějakých detailů. Musím říct, že mi ten náměr vždycky trochu evokoval třeba Malého prince. Určitě, nevím, ta poušť je strašně silná. A vůbec právě ta, ta nejednoznačnost toho hmm. příběhu, toho vyprávění, toho podání, i ty situace, ve kterých se ocitneš, to je asi něco, co bylo hodně přitažlivé, že můžeš udělat mysteriózní hru, aniž by byla celá ponořená do tmy, že je to, tak? to mysterium. Se tam odehrává a zabí hodně, což je zajímavý z mýho pohledu. Zároveň je docela zajímavý na těch uplynulých deset let zaspůjnat, i v tom smyslu, že já mám pocit, že je to titul, který minimálně z mého pohledu Dead Game Company už nedokázali překonat nebo dokonce ani dorovnat. Hmm. A tam bylo ještě předtím, tuším, ten Flavor a, je. a, a ještě. A flow. Flow. No. Ale od té doby vydali a Sky třeba. Jasně. Což a mám pocit, že s tím takovou díru do světa neudělali. A primárně? A posledně se to dostalo i na další platformy. Jsme to tady zkoušeli, špatný to hmm, nebylo, hmm. ale chyběla tomu ta naléhavost, možná i ta. Relativní krátkost, která jako ten zážitek může učinit takový intenzivnější. No a ten studio teda mě trošku překvapuje, že furt funguje. Jo, jo, jo. A ten duchovní otec... ten pořád... Pořád dělá. Ano, pořád. A na čem teda dělá? No to Sky bylo poslední, navíc to páka update, ale teď už možná dělají něco dalšího, to nevím, zase do té míry nesleduju, ale mám pocit, že se o tom veřejně nemluvilo. Jako o jejich dalším projektu. No, přijde mi to strašná škoda, protože když se podíváš na ty roky, kdy Journey vyšlo, kdy předtím vyšly ty dvě hry, uh, Flow a Flower. Flower, Flower, tak to bylo pár let od sebe. Jo. A dobře, byly to malé hry, čekal bych, že za těch deset let no. <laughs> se něco něco vyvrbí. No. Tak, tak ten třeba nás business... Něčím něčím překvapějí uh, později. Ale je pravda, že ten flower, který jste tady zmínil, tak uh, to taky byla práce toho stejného Meta metanavy, takže on vlastně jako pokračoval v té v svojí práci, kterou tam započal. Hnedka na úvod těch svých tweetů samozřejmě. Děkuji všem všem. Uh, Hráčům a celé té komunitě, jak to jako vroucně přijali tu hru, jak se dokázala etablovat prostě i v té době, třeba ve smyslu výkonu. Byla to v té době nejprodávanější stahovatelná hra hmm. na PS3, hmm. Jsem překonáno samozřejmě už, ale v té době opravdu to jako trhalo rekordy. Možná i ta publicita Sony tomu určitě pomohla. Totálně Já myslím, že to byl jeden z těch mála příkladů, kdy se vlastně artová hra může stát mainstreamovým jo. titulem, protože má za sebou silného partnera, a mluví se o ní do té míry, že. Ten zážitek prostě jsou ochotní vyzkoušet i lidi, kteří běžně po takovém typu titulů příliš nesahají. Ne, přesně tak. Uh, no a pak už se teda konečně přesunul uh, k těm jednotlivým věcem. Je to většinou spojený uh, ty jednotlivé body toho jeho povídání, spojený vždycky s tím, jaký byl návrh nebo jaká byla skica, kterou vytvořil. A pak tam většinou je k tomu dispozici i ten finální obrázek, dejme tomu ze stejné lokace nebo z podobné lokace nebo nějaký podobný uh, pohled. Když uh, začal tu hru uh, vytvářet, tak samozřejmě museli vytvořit tu postavu, to je jasný. A co se týče postav, tak měli několik různých nápadů a konceptů. Vy jak vidíte ten obráce, samozřejmě vpravo, to už je to finále, ale vlevo, jak vlastně vidíte toho Humanoida, tak je takový dost konkrétní. Uh -huh. Velice rychle ale ho začali obalovat právě nějakýma jako typama oblečení. Hráli si pořád od začátku s tou myšlenkou myšlenkou té látky, která tam prostě hraje tu důležitou roli. Ne, nutně to ještě nemusela být ta šála na začátku, která samozřejmě zase vykrystalizovala. A jak sám Metnava říká, každý jeden ten bod, ty iterace té postavy, a tady údajně nejsou všechny, tak byl hratelný v tu chvíli, kdy ho tam měli. A zároveň jako formoval tu další iteraci právě ve smyslu toho designu, té funkčnosti v té samotné hře, hmm. a samozřejmě i ve smyslu toho vzhledu. Takže... To musí být strašně důležitý, protože ty první návrhy skoro připomínají nějakou děsivou postavu, zatímco ta poslední nebo ta jo. finální verze připomíná nějakou si zranitelnou možná dívku, mm -hmm. nebo někoho, koho si pojíš s nějakou spíš ochranou, že najednou jo. tady ta pláštěnka nebo nejen ten šál, ale vlastně vlastně ten úbor, který má jako ve mně aspoň evokuje pocit nějaký jako bezpečí nebo snahy se schovat, zatímco ty předtím to si spíš jako nějaký dramatický oblečení. Přesně, přesně tak. Takže, jak jsem říkal, všechny, všechny byly hratelný, všechny postavy měly nějaký, smysl a ten vývoj logicky formoval pak i budování toho, toho světa. Ten svět byl od začátku převážně poušť, Tohle je samozřejmě záběr z té hry, tak jak, tak jak si asi možná mnozí pamatujou. Ale vznikal tak, jak vzniká všechno. Tohle je malba. Můžete se vlastně podívat, jak blízko už potenciálně měla ta malba k tomu finále, ale Mat na vás tady zastavuje na tou barevnou paletou. Ta hra. Je teplá, když to řeknu takhle, protože se odehrává na poušti samozřejmě využívá využívá samozřejmě, využívá samozřejmě žlutou barvu, červenou barvu. Jo, Ty nádechy těch tónů jsou velice teplý. Hmm. A on říkal, že to samozřejmě odpovídá tomu, že jsi na poušti jinak to vypadat nemůže. Velice si pohrávali s barvou uh, ty oblohy, takže na těch různých verzích, nákresů uh, je třeba víc zelená, pak ale je ve finále uh, spíš taková, jako do žluto-zelena. Hmm. Jo, a že to hmm. je prostě něco, co taky jako dotváří celou tu atmosféru. Ale co říkal a bylo pro něj důležité je, že ten hráč se jako měl v těch lokacích, v těch úvodních, jako pořádně ohřát, Protože mířil, že jo? mířil k těm horám, který pak byly zasněžený a, a v podstatě tam lítal vzduchu, Aha. už pak že jo? Mezi, mezi, těma, mezi těma vrcholkama. Takže jako bylo i fakt takovou jako motivací toho hráče ohřát, byť ho pak ještě v průběhu uh, té cesty protáhl tím podzemím, že jo? jak tam byla jako ta temnější část, ale že jako i to mělo určitý symbol a že jako to bylo, to bylo důležité. Uh, co se týče zpracování konkrétních věcí, tak uh, on sám třeba zastavuje u jednoho z těch oblouků, který tam, který tam jsou. Je to i vlastně součást jednost tvorků bych řekl, nebo možná nějaký ikonických screenshotů. To je takový ten most někde v té druhé lokaci? Přesně tak, za chvilku se k němu dostaneme. Tohle je návrh. Zase můžete se podívat, jak vypadal, nebo jakým způsobem nad ním Metnava přemýšlel, a pak, jak vlastně vypadá to finále, doplněný tě, tou oblohou, jak jsem říkal, tím nádechem správným a uh, už tedy postavou, za kterou vláje ten šál, uh, který taky utváří že, do značné míry prostě ten celkový zážitek. Uh, docela vtipný je, uh, že on se tam samozřejmě pozastavil nad levelem, ve kterém se surfovalo, ve kterým si projel vlastně jak na klouzačce. Takže poskytl hráčům pohled na ten, na ten level v editoru, což vždycky bylo takový jako zajímavý, že vlastně demaskuje, že ten svět, který z perspektivy té hry, tak jaký máš rád, vždycky působí jako komplexní, obrovský. Přesně, vlastně, protože tam byla částečně fixní kamera, která ti neumožňovala se úplně volně rozhodnout. Přesně, dět, přesně že? tak, byť jako měl si částečnou volnost, ale výváři u mě skryli prostě ty hranice a takhle v editoru to vidět je samozřejmě zajímavý. No a pokud si na to vzpomínáte, možná by k tomu vlastně mohlo přijít pak i video, to můžeme do toho, do toho nastřihnout, já ho tady teda nemám připravený, tak v jednu chvíli vy tam vlastně projíždíte S uh, takovýma sloupama? Přesně, takovýma sloupama. To je hodně ikonická scéna, si taky pamatuju. Málo co si z toho pamatuju, ale tohle třeba jo. Že? Přesně a uh, Samozřejmě tam zapadá to slunce, je to takový naléhavý, jako celá ta hra, a hezký, na pohled určitě hezký. Jenomže a tato tahle hra, tedy Journey, vznikala v engineu, který se jmenuje Fire Engine, psáno Pyre, Fire Engine, a ten engine podle Metanavy neuměl automatický stíny. Takže on ty stíny musel nakreslit prostě. ručně, čili i vlastně obrázek té mapy těch stínů tam on hmm. jako poskytnul. Hmm. Říkal, že musel řešit třeba to, aby ty stíny měly ostrý hrany, protože prostě vrhaly je ty sloupy, které byly jako ostrý, hmm. takže vlastně musel to trefovat přesně na pixel, když to kreslil, je to vlastně vidět, když se to zvětší. Jo, tak, že vlastně trefoval tak, aby to prostě kopírovalo tu nějakou pixelovou mapu, aby to prostě bylo úplně ostrý, aby to dělalo ten řez a musel je tam prostě nechat promítnout vlastně z tohohle z toho poloprůhledného obrázku na tu, na, na tu část té pouště nebo toho písku navátýho před těma sloupama a že to jako taky prostě byla určitým způsobem taková, taková jako takový maj, nebo prostě jako vohák, kterým se jako musel tam blesknout, aby to mělo nějaký, nějaký, dobrý efekt. V rámci toho surfovacího levelu, on říká, že to strašně dlouho ladil, že jim to prostě strašně dlouho trvalo, než všechny ty různé skluzavky a ty změny prostě toho terénu, aby to jako, aby se nestrácelo to momentum, aby prostě nějakým způsobem to jako působilo přirozeně, takže to jako velice dlouho ladili, ale že vám to samozřejmě rád vzpomíná a že je to, že je to něco, co, co taky tu hru do značný míry definuje. Pak ukazoval ještě v rámci týhletý týhle tý úrovně, tý surfovací, vlastně ty ruiny, takový ten kanion, do kterého se tam dostanete, to je myslím už za těma sloupama, nebo možná, to je před a já se jako úplně nevybavuju, jak to, je to, přesně, ale zase tam chtěl ukázat ten proces toho, jak vlastně takovéhle scény vznikají. Takže jako prostě nákres tuškou, který vznikne relativně za chvilku, ale pak se musí nějakým způsobem formovat, takže tohle to už je uh, nějaký uh, obrázek, nějaká malba, která prostě má sloužit jako, jako koncept. A pak to v finále, který zase je úplně jiný, nebo mě tak jako hmm. přijde, i díky tomu, jak se tam odráží to, to slunce, jakým způsobem vlastně to zasazení do té celkové atmosféry. Takže vlastně i tohle celý ten proces je hezký sledovat a je fajn, když vyváři nechají hráče nakouknout, jak to, jak to pěkně vzniká. Tak, posuneme se do té podzemní úrovně. I tady vlastně nám poskytuje metnavá pohled nejdřív na nějaký jako návrh, to znamená zase spíš nějaký 3D mockup, tohle už byly 3D modely, které prostě si velice jednoduše otexturovali a posadili do té scény. Zkoušeli tam hodně světlo, říkal, že to bylo velice těžký přejít vlastně z té pouště, přejít do té tmy, tak aby to pořád bylo čitelné, aby ta hra pořád nestrácela nějaký jednotný styl, ale aby zároveň hráč prostě jako velice dobře věděl, že se nachází tedy v podzemí na nějakým trochu jiným místě, takže to bylo těžké, ale samozřejmě to finále, to už si určitě vybavujete taky zahalým takovou mlhou, spíš do těch studených tónů mělo to působit jako kontrast a to si myslím, že, že celkem, celkem se dělo, takže to je taky něco, co se podařilo. Uh, co je vtipné tady v této části, právě v tom, v tom podzemí, tak uh, když to nechávali uh, hrát nějakou testovací skupinu hráčů, která vlastně pomáhala i uh, utvořit uh, nějaké očekávání ve smyslu ratingu, tak uh, museli zasáhnout do té hry po té, co tu skupinu to nechali odehrát, protože v této lokaci se nachází poměrně dost kousků, uh, kousků té látky. A ty jsou červený, protože červená barva je jako dominantní barva této hry právě ve smyslu, uh, smyslu té látky. A protože to byly malý kousky a bylo jich tam hodně, tak někteří z těch testrů, těch lidí, kteří přišli, si mysleli, že to je krev. A údajně to jako jednu chvíli směřovalo i k tomu, že ta hra, která má rating E pro všechny, bude mít rating T pro teenagery a to oni nechtěli. Takže museli upravit barvu některých těch kousků té látky, některé odbarvit trošku, některý nechat jako červený, aby bylo zřejmé, že to prostě nejsou cákance krve, že to prostě hráčům přišlo jako krev. Tak to je takový, takový zvláštní. On prostě říká, pro Boha, byla to jenom látka, jo? takže tam i s vykřičníkem, s vykřičníkem to tam prostě podtrhuje. No a pak se můžeme posunout dál: tady jasně ukazuje takovou tu ceremoniální věž, na kterou, na kterou tam se potřebujete dostat, vylíst a vyletět nahoru. To je něco, co původně mělo zhruba takhle, to znamená něco, co mělo být zase takový jako naléhavější, takový jako temnější, ale nefungovalo to. Říkali, že už je to příliš jako chladný, takže pak nakonec, nakonec to zasvětlili tu věž, asi aby možná i potrhli celkovou tu stylizaci uh, té hry, takže tady vidíte, že ta změna byla opravdu velká, uh, taky pro něco, co ladili hrozně dlouho a dlouho tam nesedělo, ještě se pak dostaneme k jedné úrovni, kterou pak nakonec na poslední chvíli museli měnit úplně, kompletně. No, ale vlastně ta přichází už teď, protože, ne, vlastně ne, kecám, tady teďka to by to mělo být, jo, teďka už je to vlastně příchod do těch hor, Tady on říká, že opět museli vlastně odlišit barevně ty hory od toho podzemí, takže tohle je zase nějaký 3 d návrh. Tady se hodně měnila ta barva z takový jako zelenalý do modrý. Po tom návrhu samozřejmě přišlo to finále. Je to trošku jiný, když se podíváte malinko, malinko to jako působí, působí jinak, ale tady prostě začala ta zima, tady vlastně hráči měli pochopit, že to možná nebude takový jako prozářený sluncem a že tam možná jde o něco víc, než jenom o nějakou pouť přes poušť, takže i to proj bylo velice důležitý, ale líbí se mi a já tam vlastně přeskočím, že oni, když se dostali vlastně na závěr té hry, tak tam je taková ta úroveň, samozřejmě jste v těch horách a lítáte tam de facto mezi těma vrcholkama A vlastně tuhle úroveň oni měli zpracovanou úplně jinak. Měla to být kolejnicová nějaká část, která měla víceméně částečně navazovat na tu surfovací část, ale prej údajně, když to dělali, tak od začátku věděli, že tam jako není něco dobře s tou poslední úrovní. Jakože že prostě to nepůsobí správně a hrozně prý jako kolem toho chodili, ale furt na tom pracovali, pořád to posouvali dál. A pak nakonec, když jako jim došlo, že to fakt tam nemůže být, že to musí nějakým způsobem zpracovat jinak a přepracovat, dát hráči víc volnosti a vlastně na tom konci ho nechat už tak jako doběhnout, ale zároveň mít ten pocit, že tu hru pořád ovládá, tak to první na poslední chvíli museli předělat. A vyžádali si prodloužení ještě už tak nataženého časového plánu. Tady, bych přeskočil do toho GDC povídání od té producentky, tak ona vlastně uvedla, že původně plánovali tu hru mít hotovou za méně než jeden a půl roku a nakonec na tom dělali tři roky, takže ještě vlastně už ten čas, který byl natažený, tak ještě museli natáhnout tu celou úroveň, pro úplně v šibeničním termínu, na úplně poslední chvíli celou předělali aby prostě to působilo správně a tím se nasměř, nasměrovali k tomu úplnému konci, takhle pak vypadá v té hře, vlastně tady to vypadá docela prozářeně, ale jsou tam momenty, kdy tam samozřejmě sletíte a zase tam jste v tom stínu, to je spíš takový jako metrixovský vyletění nad mraky, bych řekl částečně, takže to celý předělali a pak se teda jako se nachýlili k tomu úplnému konci a ten konec měl vypadat jinak, než nakonec vypadal. Ale vlastně Met Nava už to jako přidává takovou, takovou příhodu, že uh, tenhle obrázek, který sledujete, to má být konec. Hmm. To má být nějaká jedna z posledních částí, poslední jako finále té hry. Můžeme vás řekl, že uh, to vytvořil na úplném začátku toho vývoje, při nějakém jako vymýšlení toho, kam ten příběh může směřovat, řekněme. Ale vlastně... V na začátku toho vývoje nějak nevěděli, kam vůbec jako dojdou. Takže i pro ně to bylo do určitý míry taková jako cesta, cesta, na základě který jako zjišťovali, co to vlastně bude. A že v průběhu vývoje té hry samozřejmě si to do sebe sedlo, a oni pochopili, jakým způsobem ten konec bude vypadat, takže ho udělali. A to je vlastně asi ta největší změna, bych řekl, protože tohle vypadá jako já nevím, prostě nějaký zvony, nebo prostě jenom nějaký takový ty himalajský uh, vlaječky, jo? nebo prostě... Asi každý v tom může každý vidět, to trošku vidí něco jinýho, trošku jiného. Vlastně. Ale to finále pak vypadalo takhle. Hmm. Jo, vlastně odchod do nějakého světla, řekněme, nebo uh, místo, který absolutně nepřipomíná nějakou jeskyni, nebo, hmm. nějaké nebo, nebo, nějaký uh, místa, které jsou zležený. Ale on prostě uh, říká, že tohle to bylo to správné, tohle to bylo, co tu, co tu hru definovalo. A jsou to podle vás mimochodem tyhle ty dílčí doteky a ty tvíky, který nakonec oddělí povedenou hru od nezapomenutelný, dobrou, špatný, nebo nenutně, jako hmm. všechny, protože já si během celého toho tvého povídání prostě musím chtě nechtě klást otázku, do jaký míry ty rozhodnutí, kdy to opracováváš, ten potenciální diamant, nakonec vedou k tomu úspěchu hmm. a do jaký míry se ten vývář může jenom jako nechtěně, že jo? a v dobrý víře uzamknout v tom sebe, sebe, sebe zdokonalování toho produktu a už to třeba ani by ten hráč nedocenil. Já myslím, že je to do určité míry otázka prostě citu zkušeností, takže taková spíš taková jako mechanická věc, kterou podle mě do toho vývoje jako dáváš a zbytek je dle mýho Reflexe rozpoložení a určitý náhody, bych řekl. Protože jako byla by ta hra lepší, kdyby skončila záběrem na prostě vesnici, nebo jeskyni ve které nebo nějakou soutězku, ve které jsou. To nikdo právě, neví. právě no. jo, Ale, já si fakt ale musím. zase mi nepřijde, že by nutně musela být horší. No jasně, právě. že nikde nestojí, množství, že ten první no. návrh je nutně ten základní, který no. překonáš. Co myslíš, Ty, Honzo? Já tam vidím tady u, toho, tady u té hry jako takový, že, že tam je spojení té formy a toho obsahu, že to je takový mm. ten jeden celistvý prvek a dost, dost jako špatně se mi hodnotí, jestli prostě změna scény by jako změnila vůbec vizení té hry, myslím si, že moc ani ne, mm. uh, ale zase asi to, když to můžu z druhé stránky, tak to vyprávění prostě znamená, jak oni přicházeli, jak si říkal, že to sami považovali za svou cestu, jo, jo. tak to na tom vlastně jako ocením, že a vůbec na to, to ocením na každém vývojáři, který prostě má nějakou svoji vizi, kterou, kterou, se snaží naplnit a je schopen prostě si dvojnásobně navýšit vývojový čas jenom proto, aby, hmm. aby udělal hru, ne snad nutně lepší, ale takovou, jako on sám chce. To je asi takový znamená, nejlepší, že je lepší, Jasně. Možná právě takový to prahnutí těch týmů, jako potom mít tam ty lidi, který zná, se kterými umíš pracovat, zkušený lidi, talentovaný lidi, jak se to obecně říká, tak je možná právě tohle, že jako doufáš a věříš, co by nějaký producent nebo nějaký vedoucí nějaký oddělení, že ty lidi prostě jako tu práci odvedou tak dobře, že pak z toho bude ten hit, ale už je těžký rozpoznat prostě proč nebo, nebo co vedlo k tomu, aby si to lidi o této hře říkali. Poslední část uh, Journey, je vlastně taková jako temná, řekněme, nebo částečně temná. Uh, jde o to, že i v této hře proti vám stojí do určitý míry nějaká hrozba. To jsou ty kamenní draci, co tam tak jako lítají a občas tě můžou zpomalit nebo, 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 do tebe narazit. Je to něco, co jako tam nemělo být, jako nějaký akční prvek nebo pozůstatek nějakého akčního prvku. Ta hra neměla být od začátku jako žádná nějaká násilná nebo, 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 akční, ale samozřejmě i ty draci uh, tam měli sehrát nějakou roli. Hmm. A zdá se, že se hráli ve výsledku menší, než jakou se hrát měli, když na tím výváři přemýšleli. Uh, samozřejmě zase uh, přišly nějaké návrhy. Ten, ten drak vypadá úplně jinak, než ten, který tam pak lítá. Uh, je takový jako kompaktnější, takový jako celistější, takový realističtější bych skoro řekl, ale ten, který tam lítá, pak vlastně vypadá takhle, vypadá k Minecraftu, je takový rozpojený a, a, a proletuje tam. Ale Uh, jsou to skutečně draci, on to tak i jako nazývá, dragons. Uh, ten prototyp té hry nějakou dobu nesl název Dragon, jako kódový označení. Takže z toho, byť on to pak dál nekomentuje, můžeme usuzovat, že tam možná měli se hrát nějakou větší roli, než, než nakonec se hráli. No a tím se v podstatě dostáváme nakonec z toho povídání, respektive spíš toho vzpomínání tohohle uh, tohle z toho art na tuhle tu hru. Uh, on v podstatě, akorát bych to našel, abych ho mohl citovat správně, tak v závěru říká, že to samozřejmě i pro něj byla jako osobní záležitost, že jako do toho obtiskl kus svý duše a že je samozřejmě strašně rád, že to hráčem tak rezonovalo a že se vlastně z toho stal takovýhle uh, hit, takže je nesmírně a vždycky se zatím prostě chce vracet, čili má to ten nejlepší možný konec, jaký to může mít. Ta hra byla úspěšná, výváři, kteří na tom pracovali, tak na tom pracovali rádi. A pokud chcete skutečně to doplnění a takový to technický postmortem, takovýto, jako, jak to probíhalo, kdo s kým kde mluvil, o kom jednali ve smyslu partnerů, nebo jak se to vůbec jako dostalo k Sony a tak dále, tak to je to postmortem té producentky Robin Hunik, která o tom mluvila už v tom roce 2012 na GDC březnu, vlastně, když ta hra vycházela, tak už proto měla postmortem, což je takový jako, jako ne zvláštní, ne úplně netradiční, ale vlastně jako uh, fajn, že prostě už v tu chvíli byli schopní prostě províst ty uh, zájemce tím tříletým vývojovým cyklem. Tak to bylo Journey. Pěkný povídání, sami jsme se na tu cestu mohli svým způsobem zaspomínat a musím říct, že mi to ve mně vzbudilo chuť vrátit se k tomu titulu, který jsem O té P4 verze pravděpodobně nehrál. Ani já na tom PC jsem to nehrál, pak už když to vyšlo v hmm. 2019. Tak no, vlastně to nevím, jestli by to fungovalo znovu. Fungovalo znovu, hmm. tím nesnížu kvalitu té hry spíš, nevím, jestli by mi to znovu ten naléhavý pocit dokázal tlumočit, když už bych si to připomínal. Ne, že bych to nezapomněl do značné míry, Jasně. to by určitě mohlo fungovat, že bych ty scény tak trochu mohl zažít hmm. znova, ale ono je to jako opravdu o té cestě, kterou asi na poprvé nějakým způsobem absolvuješ a už nikdy to nebude stejný. No, dobrý je, že aby jako si odpověděl na tuhle otázku, tak uh, opravdu ti stačí tak hodina deset. No. to, ono to delší není, takže, takže, i to je jako takový určující, že to člověk fakt může jako dát místo místo Seroše nějakého jednoho a, a sám to Ty z toho hrál, pokud to No, jasně, já jsem velmi obdivoval Jirku, jak, jak na to hezky vzpomínal, vždycky se, se, se otevřel nějaký obrázek a hned se si rozhodnil, no, já si vůbec... Jako, Vybavuji, jsem z toho byl velmi jako... Uh, že, to, že mi to strhlo no. a emoce spousta a bylo to vlastně unikátní hra ve své době. Jo. A i vlastně na tom PS3 se, se podle mě ten Indy teprve jako rozjížděl. Stopro, no. Stáleka, to, nebylo tam tak doma. Jako, že? Neříkám, to byla první indie hra velká, ale určitě jedna byla to jako to zprvný... taková ta odpověď na ten Life Arcade, podle mě. Tehdy, přesně, Jsi, a, si a to se ře... to, to, to 360. generace, Microsoft měl trošku náskok, ale na začátku ty arkádovky zdaleka neměly takovýhle ambice, umělecké kvality, že byly tam spíš souhlas. jako Rychlíci jako Geometry War že jo, na 360 no. to bylo všechno super a určitě to byla jedna z těch her, která pomohla jako spojit ty dva světy. Že jo? Ten mainstream, no. nezávislou scénu, vysoko a nízko rozpočtový hmm. hry, vlastně stát se tím malým velkým titulem. Hrou, která je malá, ale nemůže nám předat jako stejně silný zážitek jako ty největší tituly. To je jedna z nejmenších her, o které se přitom jako napsali stohy textu a mluvilo se o ní ve stejných superlativech jako já nevím, co v tom roce vyšlo, jo? třeba jako o Crisis, prostě, abych zvolil nějaký yes, úplný protipůl, měl, nějaký vysoko rozpočtový titul. Jo, jo, no, tak, to uh, takže Journey a jako vrátit se k tomu, já si myslím, že já bych si to užil asi úplně stejně jako poprvé. Jako to, no, že... já, no, ale ty, ty, ty jí, očekávání mě mě... by tě možná v tom bránili, protože tehdy jsme byli taková jako tabula že to, už no. pak to provázela určitá pověst, ale na začátku, když jsi byl mezi těma prvníma, tak si vlastně jako nevěděl přesně, co máš očekávat, ne, že by ta hra neměla žádnou marketingovou kampaň, ale, no, ale ten výsledek asi předčil to očekávání, zejména s ohledem na to, že když jsme se do toho na začátku pouštěli, tak jsme se nepouštěli. To je přece ta skvělá hra, jo, ten přelomový titul a to jako příjemnější to zjištění třeba hmm. asi bylo. Že? Já si myslím, že ve chvíli, kdy jsem se do toho pouštěl, jsem třeba ani netušil, že je to tak krátký, nebo že, jo, že to, to je, já nevím, myslím. hra s takovou symbolikou, nebo že uh -huh. ten příběh bude tak jako nezřetelně vyprávěný, což byly věci, které jsme na tom samozřejmě nakonec velmi líbili, ale. Jako, asi jsem nevěděl úplně přesně, no, do čeho tak... se pouštím, což prohloubilo posléze ten můj zážitek. A ten tohle asi už je neopakovatelný, protože když si to budeš připomínat, nebo i kdyby to hrál poprvé. Budeš čekat ty úrovně, budeš čekat, co tam bude. Přesně, a nebo i kdyby to nehrál, tak mm, se do toho budeš pouštět, co do toho titulu, o kterém se říká, že před těma deseti lety dělal nějaký velký wow. A možná by to třeba i zapůsobilo opačně, že by to to šlo jako s nějakým obrovským očekáváním. No, no jasně, navíc i to očekávání od té nezávislé scény hmm. se od té doby vzroslo. Neříkám, no. že automaticky každá hra je tak dobrá jako Journey, to vůbec ne, ale už jsme od té doby... Opakovaně se přesvědčili o tom, že můžou vzniknout takovýhle velmi ambiciozní hry s přesahem, nějakou jako uměleckou hodnotou, takový ten titul, jak se říká, který se pak nestydíš doma ukázat prarodičům. No, ono se jim říká experimentální, jo, ale tak já bych to asi řekl tak, že to není hra, která je postavena na tom nahrání, na, na mačkání tlačítek, no, na utíkání a skákání, ale na na zážitku. A to si myslím, že opravdu v tomhle Journey určitě nebyla první, ale byla to byla to hra, která v té době byla jakoby do jisté míry zjevením mm -hmm. a od té době jsme to viděli mm -hmm. mockrát a Díky tomu, že vyrostla indie branže a vůbec tady ty, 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 ty příležitosti se, jako se, se sto násobně zvětšila, ať už na Steamu nebo i na těch konzolích, tak to zažíváme dnes denně, ale pořád si myslím, že ta journey je i dneska relevantní. No. Takže... Já myslím, že to vycházelo nedlouho třeba po Braidu, což byl zase takový protipošno. 360, jo, super úspěch nezávislé scény, ale když se na ty hry dneska podíváš, tak přestože Braid je jako zajímavě stylizovaný titul, herně možná jako komplexnější, někdo by řekl dokonce vyspělejší. Bude tak master, se podívat ne? na nějaký trailer a tohle je prostě titul, který prostě zalichodí divákům hmm. i nehráčům. Tím je samozřejmě zajímavý. Že? Já jsem tady ještě pohroužel jako do takové ty klasické tabulky <laughs> na Wikipedii, co jako vycházelo v tom, v tom roce. Tady bych se takhle zabrousil do toho března, i když asi bych tady přeskočil nějaké věci. Tak co se týče března, tak tady ano, Journey 12, 13. nebo 12. předtím vycházelo. Takže Journey, hmm. ale to vycházelo třeba ve stejný den jako Fifa Street třeba. Ridge Racer na Vitu, taky Reality Fighter je na Vitu, to je celá vtipný. Silent Hill to, Downpour to, to, vyšel to ten to Silent si. Hill vyšel Downpour ten downpour, ne? To, je, to je taky hustý, za Dead Souls vyšla, hmm. to, to, je, to jsou, ty vole, vycházel nějaký dobrý hry, ne, když jsme byli hmm. mladší, tyho. no dobrý, no tak pojďme teda třeba vzpomínat na nějaké jiné věci, uh, South Park. Ale ne, to není. a ne, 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 byl no. No, bylo no, to. No, bylo ne, to hezké, hezké, hezké. Byl to, byl to silný ne, rok. Ne. No, tak uh, tolik journey, uh, tolik tomu vzpomínání. Uh, snad se vám líbily obrázky, a pojďme na další téma. On za nás liboval, že nás seznámí. S videohrama, který měli vzniknout podle nějaký filmové předlohy. Tý se nakonec nedrželi, ale přesto se ty hry dostaly na trh. Říkám to správně? A ještě byly úspěšné. Tak, navýšili licenci uh, z nějakého důvodu, nebo prostě se rozhodli ty hry svoji svojí cestou. Jsou to zajímavé osudy, je to pět různých her. Hmm. Uh, to znamená, pokud se jeden, jeden, jeden se vám třeba nebude zamlouvat, tak stačí počkat a uh, ty další budou zajímavější. Já začnu takovou rozehřívačkou. Uh, slavný film s Arnoldem Schwarzeneggerem z roku dva, 1984. Terminátor. Uh, uh, ten asi představovat nemusíme, jak, jak vás posloucháme, když jste nebyl na světě ještě ani den. Já jsem byl na světě. Tak dobře, takhle. Čura do Lupínek. Uh, tak ten se ročkal. Ale byl jsi na světě. <laughs> ten My se ročkal z, z budoucnosti. Ten se ročkal několika her, ale všechny potom až v 90. letech. Nicméně už v 80. nějaká dánská firma Robek držela licenci na, na hry, zkrachovala. Uh, takže se to nestalo. Ale ještě na konci 80. let uh, japonské studio Sunsoft vyvíjelo na 8-bitový NES hru. Která měla mít licenci Terminátora. Hmm. Byla dokonce prezentovaná na, na CESu. Hmm. E, dochovalo se video, který možná teď vidíte. No, to před pár lety A, nějak znovu uniklo. Ano, no poprvé, myslím, že to uniklo. No, 19. se konečně z CESu, z CESu objevilo video. Hmm. Ten, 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 to, to prostě nepřekvapíš, ne, ne Jirku. Takže Sunco tu, tu licenci v záhy potom přišel, údajně proto, že se nedržel toho filmového příběhu. Celý ten, celou tu hru vlastně koncipoval tak, že Kyle Reese bojuje se Skynetem v té budoucnosti takže to nesledovalo tu, tu, tu příbudovou linku prostě v, naší, v naší současnosti. Což dneska by určitě filmařům nevadilo, což by se vlastně ujalo Přesně, ten nápad. Přesně tak. Sunsoft teda se potom rozhodl to, co měli využít. Ta hra vyšla pod názvem Journey to Silius v Japonsku Rough World. Vyšlo to v roce 1990, e, možná jste o ní slyšeli, protože to byla víceméně průměrná ne. nebo, nebo, prostě lehce podprůměrná hra dokonce. Ale pokud si platíte Switch online, tak to tam je, mm -hmm. takže to můžete vyzkoušet. No. To je takový jako za zahří, zahřívačka. Tam dobrý, jako ty říkáš, možná se to neslyšel, jaká průměrná hra, ale vlastně to měla být ta hra s licencí toho, toho, Terminátora. No, no. Měla licenci Terminátora, tak jako jo, to byla ta hra to, jako s Terminátorem. Jakože jako relativní, jakou kvalitu to má, nebo jak se o tom mluví. Jo, jste o tom, nemá to licenci, je to, je to blbost. Slyšeli jste o tom, protože to je Terminátor, tak to se mi jako líbí. Jak. Hmm. Tím neříkám, že nutně jako hry s licencí prostě filmů jsou trash, ale, ale že to takhle mohlo být i v osmdesátkách. Oni asi byli tehdy, no. A ale potom ten terminátor z nějakého důvodu ještě vznikly další hry na, i na ten SNES jo, a na Mega Drive byly a pff, asi taky nebyly moc dobré, co si pamatujeme, mm. nebo co si možná spíš nepamatujeme, jak, jak byly špatný. Tak další hru tu určitě pamatujete, Aliens. No jasně. 96, nebo respektive 86 film. 86, to, to, to jsem ještě nebyl uh, jako na světě, ale... To je jakoby podle dvojky? Podle Vetřelců. To podle dvojky, dojky. jo. No, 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 no. Já si pamatuju, když... že na 16 8-bitové konzole, ale možná jenom 16, vyšly podle trojky, podle toho Alien na třetí, že jo, s Ripleyovou, to bylo určená, no bylo to asi na Mega Drive a SNES, to byly velice podobné hry, hmm. ale samozřejmě v závislosti na té platformě se drobně lišily, ale podle dvojky si nevybavuju Vetřelce. Tak byl to, jak se to jmenovalo? Počkej. Doom? Dům se to jmenovalo? To 93. Původně Dům měl být vlastně podle licence uh, podle licence Aliens nebo takhle. Takhle. Já jsem řekl, možná jsem to špatně uvedl, že se to vyvíjelo nebo že to byly projekty podle filmu, ale tady se stalo to, že i software dodělali uh, Wolfensteina a přemýšleli, co budou dělat dál. Chtěli chvilku dělat pokračovaný Kina na novém engineu, ale samozřejmě ta obsačka se na to úplně nehodila. Tak si vymysleli nějaký koncept prostě ve, ve vesmíru, nějaký démony. Podle Dungeons and Dragons mm -hmm. mělo se to jmenovat, měl nějaký pracovní název Green and Pist, ale asi Foxové, Foxové jim nabídli licenci na vetrace. Mm -hmm. No a to jsme myslím, myslím, já zmiňoval, že když jsem tady mluvil, Je to možný? Uh, mluvil o nějakých, o čem nás tam mluvil. <laughs> já mluvil o nějakém důvodu. Nebo o No, tak přesně, no. že to měl nějaký to jako mezidobí a že tam zkoušeli nějaký věc. Tak, tak, tak. A jim to pak nějak vzali zase. Oni vlastně, tehdy to bylo tak, že Kermek dělal už na engineu a designéři teda přemýšleli, co dál. A oni o tom vážně uvažovali. Hmm. Že Nevzali jim to, oni o tom vážně uvažovali, a? ale rozhodli se sami, že do toho nepůjdou. Protože měli strach, že by přišli o, o kreativní svobodu. Jo, jasně. No. Jo. Uh, co se ale vlastně potom přihodilo, je, že ty aliens. Uh, vznikly jako totální konverze, poměrně dost slavná, Aliens TC. Jako Duma. Uh, jo, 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 to jasný. vyšlo, byla to jedna z prvních, už, už v roce 1994 to vyšlo a byla opravdu výborná, měla tísňovou atmosféru, je to jedna z takových těch nejslavnějších nebo nejikoněštějších totálních konverzí Duma, který si si stáhnul zadarmo. Dělal to Justin Fisher a byla to opravdu, já si to pamatuju dneška, to, byla, to, to mělo skvělou atmosféru, tam třeba byl první level, Tý totální konverze, kde nebyl jediný nepřítel. No to je prostě hmm. dům bez nepřítele, no, no, no. tak jako to nejde ale tady to fakt jako dokázali dokázal to udělat ten chlapík a vlastně si dokážu představit že že by to nebylo vůbec špatná hra kdyby to opravdu v rukou i software udělali, byla by to úplně jiná než dům bylo by to prostě o, o tom o ty stísnění strašidelné atmosféře a nebylo by to tak asi jako Takový maso, jako naše. Já si dokážu mi docela představit, a... jak by to mohlo vypadat v praxi, protože Fox pak nechal vydat ty Alien Trilogy, což hmm. je prostě klasická dvourozměrná říctá se důmovka. A mimochodem, ten první level byl velice podobný, tak jak ho popisuješ tu do tu totální konverzí. Sice tam na nepřítele nakonec denazíš, hmm. ale nějakou chvíli to trvá, než se prokoušeš dál tou základnou a začneš čelit těm prvním facehagrům a prvnímu skutečnému nebezpečí. Bůh, jestli to neudělali podle, tý, podle toho, podle to si to minimálně to, dává smysl. Jo, jasně. Uh, další film, který tak napůl půl měl, by, měl vzniknout jako hra, je Univerzální voják. Který, okay. Říkám to něco? No, no jasně. jasně no. Sorry, hoši, to jsem už nečekal. Je. 92. Ne. Uh, Fandam versus... Univerzální. Ne, to je... Dolph Lundgren. Ty si Ježíš, to jo, já si to pletu s, s tím, já si to pletu s Demolition Manem. No. Ale univerzální mene taky. To je to, jak se tam koupe nějak v tom ledu, aby ho tam udrželi naživu, nebo co takového. No, myslím... To si nemyslím. Jako určitě znovu viděl, já jsem viděl filmy. Já ten film byl no. který, ale Fandam byl ten, ten, ten voják, jako by ten speciální. V jo, to byl oba dva snad veteráni z, z Větnamu jo. a jeden z nich byl předělaný. Právě, já musel ho tam hodit do ledu, aby, aby se neto, tak, ne, dobře, ne, okay. myslím, teda, jako. jo, Ronald, Roland Emmerich to točil 92, pak vznikla spousta jako úplně B, možná i C. Jako, no, ta jednička jo. byla B a ty pokračování byly ještě horší. Ale jako, ale tehdy Hmm. bylo kolik 15 92., takže ten film byl prostě skvělý. To bylo 15 Všechno od Fandamovi. Ty vole, ty no starý. a v Midway si všimli tohle filmu a taky si všimli, a teď už budete určitě doma, si všimli si Street Fightera no. 91 a rozhodli se, že udělají nějakou podobnou hru a že tam chtějí mít digitalizovaného Jean-Claude Fandama. Jasně. Který se nakonec dostal do Street Fighteru v té šílené movie verzi. No, tak. Jenže, mezi tím teda se stalo to, že Midway řeklo, že ne, že to prostě nedává moc smysl. Takže došlo k tomu, že si řekli vývojáři, my chceme aspoň toho fandama, udělali digitalizovaného fandama zkoušeli Fandama získat, jednali s ním, ale to už byla hvězda, že jo, Fandam prostě nafrněný. já jsem velký hollywoodský herec. největší hry, belgická hvězda, možná nějaký Ergila hry, Páro, nějaký hry mě nezajímají. <laughs> to je pravda. Je mě Ergile, mě uh, A nebo se, mu, nebo se prostě mu jenom ta myšlenka nezamlouvala, Každopádně, na vás. Uh, každopádně výsledek týhletý, týhletý jako anabáze se jmenoval Mortal Kombat. Uh, a je to, ale jako to s ním nakonec, by to bylo docela jako sukces, by A je to nakonec, když se podíváte na Johnnyho Cage, tak je to jednoznačný. Jo. Tam prostě zůstal odkaz na, na, ja. na Jana Kloda, nakonec JC. On i tam dělá prostě... nějaký takový pohyb, že jo, při kterém by se srostrhl půl... Přesně, přesně dělá ten pohyb z Bloodsportu, kdy kdy volnost dělá tu rozložku. Jo, jo, přesně, kubne, A ze koumi. spodu, jasně. No. Jo, jo, to je pravda. Eh, takže jsme no, všichni, sport, ne? taky, ty vole, ty to jsou boží filmy. Věď? To jsou. Povědně si no a potom teda Fandam nakonec se v tom Street Fighteru objevil v tom filmu. A posléze jako... i v té hře, protože k, tý, k tomu filmu vznikla ano, videohra, ano, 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 která byla ano. samozřejmě stejně strašná jako ten film, možná dokonce ještě horší, a právě taky vsadila na digitalizovaný postavy. Protože když si měl ano. ty herce, jak to samozřejmě musel prodat a museli to bylo mít bylo ty ksichty. Ale ten ten film byl fakt taky jako jedna ano. z hostů jako toho roku. Mám pocit, že ve score byla recenze na dvojstránce toho filmu a stát jako Generations. No, jo, jo, řekl by, že jo si tu stránku najdeme a dáme si to tam. Tak, další věc, tu mám na tady tom příběhu celý nejradši, protože mi přijde úplně nejvíc absurdní, nejzajímavější. Uh, Delphin Software International, francouzský studio, který dělalo hry jako Another World no, a jasný. posleze v 92. vyšel Flashback uh -huh. a uh, to je jako sci plošinovka, cinematická, prostě ve své době poměrně dost zajímavý vyprávění příběhu, vývoj vedl Polkuset, který se ale v Retro Gameru eh, rozpovídal, že původně ta hra měla mít úplně jiný námět. Jo. Oni teda dodělali ten Another World, eh, 91. potom vlastně měli Point and Click Adventure Operation Stealth, ta vyšla v roce 1990, která mimochodem měla v, Japon... v americké verzi licenci James Bonda. Ona vyšla souběžně mm. vlastně v Evropě, to byla normálně um, Operation Stealth a v Americe se jmenovala James Bond 007 Stealth FR. Bylo to vtipný, protože to byla point and click adventura, kde James Bond přijímal příkazy od CIA <laughs> že prostě naroubovali, na evropskou hru nějaký jako příběh Bonda. To připomíná no. tu, ten příběh o tom prvním Masterix, což byla ve skutečnosti, že jo, tehdy jsem ti o tom vyprávěl, nějaká ta plošinovka, která ale v Americe byla něco jako úplně jiného, že to byla jako jiná postava, a nevím, dejme tomu něco z Lany Tunes, A prostě tam jenom vyměnili postavu a v Evropě no, to byl Asterix. Prostě. Nechápali by, že tady prostě byli. Nějaký... No, tak uh, oni tam asi Asterixy nemají, ne? No tak znaj ho tam taky, ale tam šlo spíš no. o to, že něco, aby se to tady stalo. Asterix jsem se prostě vzal z Ameriky jenom se vyměnila postava, a. že to vlastně není asi pro tu dobu tak jako netypický prostě hmm. rebrandovat tu hru jenom vyměnit postavu a čau. No a potom úspěchu tady těch dvou her je, oslovil Delfin US Gold, což byl velký tehdy vydavatel, no, který měl je, ty si. filmové licence, a řekl jim, že by mohli udělat hru podle Kmotra. Hmm. A to je pozor, pozor měla to být vlastně hra futuristická. Futuristická? Futuristická hra. Jak? kde, 4. kde se měl ob, vlastně odehrávat ten klasický příběh Michaela Corleoneho, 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 Jasný. pardon, který utíká před nějakýma těma mafiánami mafiánama, zabijákama. A bylo by to přesunutý do budoucnosti. měl to vlastně být flashback, jo, akorát, že s Corleonem, asi s jinou teda, z jiným settingem trošku, ale fakt jako v budoucnosti, ve vesmíru. kam, jako měl hodně se odvážný. Teda. je flashback, jako flash forward. Ne, ta hra nakonec byla, se jmenovala flashback. Ta, jo. jo. takhle, jo, a jako, že Já, Žáha, si, já jsem vůbec jako no, no. nad konceptem toho příběhu, jasně. Takže no? v Delfin vyvíjeli, Chápu. vyvíjeli půl roku uh, tady tu hru. Nakonec konečně v US Goldu jim, se jim sepnulo a pochopili, že tohle jako není ta správná cesta. A <laughs> ten projekt teda zařízli. Přišel pan set A alkuse, kuse, prostě si teda jako ten flashback, jak, jak, dopadl s tím, s tím Konrádem který ho tam stíhají ty mafiáni, nebo ne, tam jsou policajti a Jasně. cyborgové a podobně. Ale to má být jako původní nápad, ten, prostě... ten, flashback měl původně vzniknout jako motor budoucnosti. Ty vole, kmotr to je věc, budoucnosti. K, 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 pro dobrovývoj, vývoj, až se jim tenhle ten nápad nepovedlo realizovat. Je a ještě vývoj. francouzi, že si na, to, že na tohle vůbec přistoupili, to mi přijde takový, ty, že, že, jsou takový kreativní, co? jako, že jsou takový, že mají takovou tu nějakou No, ale když si představím hrbylost. ten flashback, nebo to pokračování Fate to Black a do toho si představím naroubovaný ty postavy z toho komu, jako mělo by to takové zvláštní Prostě Je to jako nějakýma synťákama, že jo, prostě. hmm. Chtěl bych vidět záběry nějaký, ale bohužel to se teda v tom článku nic kuse jako ne nedochovalo já tomu skoro se fakt zdrávám uvěřit, že to někdo jako rozumnej půl roku uživil no, jako, no to je zvláštní. Ale tak jako, dopadlo to dobře nakonec, ten flashback film byl, byl, byl opravdu vynikající. No a poslední příklad, na ten nemusíme chodit daleko, to asi oba budete znát, jak vznikl Vietkong, že měl původně být uh, rambem. se taky o tom bavili, no. No. Bez uh, Jasně, no. no takhle, to bylo tak, že Pterodon teda Udělal tu znášedlovou Flying Heroes, mm. no, no, jak se tam létalo, 2000? Dva, dva, dva ano. Potom letěli na E3, uh, tam Jarek vypráví, uh, vyprávěl mi to, že tam teda se setkali s Take Two a jako přemýšleli, co budou dělat dál. Jarek říkal, já jsem tam přišel s tím, že budeme dělat, chci, chci dělat hru s Gladiátorem, a to prostě byla moje vize. Uh, Nicméně, Take Two řekli, my máme licenci na Ramba, pojďte, uděláme Ramba. No, a Jarek říkal, já jsem Ramba neviděl. Jsem se mu smál, jako jak mohl, jako nevidět Ramba. <laughs> v roce 2000 jako nevidět Ramba. Prostě chlap, no. to je jako divný. To říkal, ne, ne, mě prostě dali ty, ty VHSky s těma třema filmama. A, tak jsem to poprvé viděl. No, tak VHSky. jsem potom, potom jsem skočil. Že? Prostě to byla dobrá licence, to se jako, to, to prostě neodmítneš takovou věc. No. Teď samozřejmě nakoukali to, nakoukali všechny ty čaky Norise, který taky měl dost vietnamských filmů, nakoupili spoustu knih z Amazonu, byli snad dva týdny ve Větnamu, jo, prostě vyjeli to hezky, snad půl roku, možná rok, prostě vyjeli, měli engine, měli prostě nějaký rendery, všechno. Podívej, vidím tu tropickou bouři, prostě čes, český vý, brněnský vývář, prostě ve Vietnamu, ty tam si zkoušeli prostě nějaký jako šílenosti. Ne, já si myslím, takhle, jak mi to vyprávěl, tak ten research, jako, prostě, ale, ale ono to, on říkal, to není jako dneska, když si prostě zadáš do Google jako Větnam a, a válka vlastně. a vyjde ti, vyjde ti Tak když si fakt jako nakoupili prostě knížky a leželi v tom, ale jako fakt a to si takovou tuto že o tu story, jak uh, Ford Coppola, když jsme tady mluvili o tom ano. Matrovi, tak točil Apokalypsu ano. ve Větnamu nebo v Kambodži, nevím, jestli to bylo přímo ve Větnamu, ale rozhodně v té východní Ázii. A že se jim tam děli během, toho natáčení sami neuvěřitelné věci. jedna z těch věcí byla, že potřeba nějakou horu mrtvol, která by jako hořela, tak prostě pověřili ty lidi tam, že prostě z toho, týmu, z těch, místních, prostě, aby to nějak jako zajistili, že tak oni to zajistili, prostě pak oni na to koukali a řekli, to je perfektní, to se jako povedlo chlapi, jak jste to udělali. To jsou hořící mrtvoly. No jo, no, ale jak jste to udělali? To jsou mrtví lidi, kteří jsme vykopali a zapálili. <laughs> Výborný. Jo, tam se děli prostě, věci. Jo. Točíš prostě Palku ve Větnamu někde, prostě v regionu, tak tam prostě nemusíš jako ty lidi přemlouvat, aby no. to bylo autentický. Hrští by bylo, kdyby by ještě zabili, jako kvůli tomu, To, to by bylo A možná to tak udělali, nechtěli to Jenom říctel, to už pak neřekli, že viděli to zděšení těch amíků. To... Nezabili jste, že ne? Ne. No. <laughs> Kdo by to, by to by bylo šílený, aby jsme zabili kvůli tomu filmu, že jo? To, to co vůbec to je hustý. A no, ty záběry jsou v tom. Takže, v tom uh, jo, já myslím, že to tam je jenom. Jo, jako, a on, tak takový to... historik tam bylo fakt. Bylo tam bylo vás. víc, okay, jo, jenom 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 jenom. fakt to bylo skoro tak šílený, a... jak, jak, jak prostě ta postava, že jo, toho velitele na konci. Jasně. No, no. Okay, sorry. Uh, tak, jo, no a zkrátka po asi skoro roce se ukázalo, že žádnou licenci take tu nemá. A že jim prostě, jako, že to nemají. Jako, tak jako to jim nahali, nebo to jako přišlo, nebo to Nem, Tako, takhle jsem takhle to Jarek tom, říkal, prostě nakonec, se, jednali, nakonec říkal, že to má... vycouvali možná. Možná jim okay. měli a vycouvali z toho, byla drahá, jim to smysl a tak dále. Zkrátka v Petrodonu se teda rozhodli, že bude autentičtější hra, když to udělají bez superhrdiny v uvozovkách. Takže některé ty části, co měli, prostě jak, tam, jak tam nějaký tam hlavní hrdina Rambo střílí ruský vrtulník, tak to jako vyhodili a vznikl Vietkong a Jarek a asi nejenom Radek, Jarek si myslí, že, že to určitě by byla, jako, byla jako lepší hra, než by to bylo, než by to bylo Rambo. Hmm. No, takže to byl Vietkong a pátá hra. To pěkný, pěkný. No. No, ve většině těch případů se dá určitě říct, možná až na ten první, pak si nevybavuju, uh, že to posloužilo tomu výsledku, určitě, že určitě, těm hrám určitě. neuškodilo. Právě naopak. Je docela taky fascinující, že kdykoliv se mluví to se týká toho konkrétního příkladu o Rambovi, tak si vlastně všichni představují ten příběh z toho Větnamu, navzdory tomu, že ty další díly nás vzaly jinam, ale zejména navzdory tomu, že ten první díl o tom Větnamu vlastně není, přestože ten voják nese to stigma toho Větnamu a pro mě je to nejen zdaleka nejlepší film z celé té série, ale má to pro mě i nejlepší potenciál. Sice tam jako Rampone zabije deset hmm. prostě tisíc nepřátel za hodinu, ale... ale... zároveň chápu, že, že se vývojáři rozhodli, protože to už bylo ve tří, ale jo, dílu, to, je dílu, že se rozhodli, hele, možná by bylo nejzajímavější se vrátit do toho Větnamu a zjistit vlastně ten prequel, jo, jak se to stalo. Jak se stalo to, že měl to je ty, ty, ty své noční můry a všechno, co se řešilo. Proč se nechtěl sprchovat? No. Ještě, ještě sebrali policajti prostě někde v horách. Přesně, ty vole. Muž jde po silnici a pak vybije celou, celou stanici, protože ho chtěli osprchovat. Já si do teďka vzpomínám, jak prostě, no, teprve nedávno jsem jako na to přišel, fakt teprve nedávno, jsem jako dítě strašně chtěl ten Rambonů. Tady se bavíme taky o roku jako 91 kdy se to tady prvně dostalo. A reklamy na ten Rambonů, a to mi pamětníci musí dát za pravdu, byly prostě v každém časáku. A byly to takový, no. to, jako, že ti to přijde na dobírku. Jo, prostě doba před internetová, jo, Prostě, jo, že se to dá rozebrat, tam, že máš tu ten štíčko, takže když spadneš do stromu, nějaký... kampas nahoře. Prostě já to tak strašně chtěl. A tá tam mi řekl, že to objednal. To já se pak jako každý den vracel z té školy, tati už to došlo, už to došlo, ne, nedošlo to. Tati dneska. Prostě jo, a on mi pak říkal, že no to asi zapomněli, ale víš co? Mě až docela nedávno napadlo, že on to asi nikdy neobjednal. Čepič, on asi nechtěla, aby se jeho jako syn podří s hrambonožem. Prostě. <laughs> si to, si logika, ale proč mi to slíbil? Proč mi to slíbil, že? Proč mi to slíbil, tati? Tati, proč mi to slíbil? Já na ten rambon už čekám. Jestli chceš můj dílásku, to nám do komentářů. Prostě, jako já prostě pořád prostě můžeš udělat dobrou věc, pořád ten rambonus můžeš sehnat, prostě no si můžeš možná neublíží. Čtyřicítka se blíží, jako. já myslím, že to je docela dobrý výročí na to ten rambonus sehnat. A navíc, kdybych z něčeho nic potřeboval třeba zdeňka operovat, tak bych aspoň byl připravený, že jo? Já bych se operoval jako, jako ten ruský ten polárník mm. sám. Sám? Mm. Tak ti jenom ten Ale můž s můžem. Můžem. ale musíme <laughs> tady ten nůžný mít, že? Teď my nemáme ani šítíčka, ale my nemáme nic, jo? Prostě kdybychom hmm. si potřebovali třeba někoho uříznout, nemáme nůž by doplnil. Kdyby se třeba něco zaší, třeba nějakou díru na kalhotech, tak Tám, Kdyby můžičky, se stratili, ale... by jsme se ztratili, netrefili bychom na záchod, na kompas. Dělat... Ale máš knuštičky na nechtě. Oslý můstek ne, ti můžu tak. udělat? Kdyby mě třeba upadla noha a měl jsem tepený krvácení, <laughs> tak můžeš vzít leg -strap z <laughs> sportu a dát mi to na nohu a tím. Pokud by se mi to povedlo. A tím se dostáváme k dalšímu tématu. Pojďme na další téma, budeme se povídat o sportovní hře, kterou Jirka hrál a recenzoval Nintendo Switch Sports. Už jsem to na potřetí řekl dobře, že tady dvě verze, které neodpovídaly realitě, museli jsme to přetočit. Budeme se povídat o tvým zážitku z šesti disciplín, pokud vím, šest, šest přesně tak, který se nacházejí v takovém jako duchovním pokračování slavný, ale už 16 let starý hry a. V-Sports, která byla bandlovaná k Víčku, právě aby všichni mohli pěkně využít ovládací schopnosti ovladačů výmou a Nančaku. A teď se teda vrací a já jsem nesmírně zvědavý, co nám k tomu povíš, ale bohužel nemůžu tady úplně jako nechat stranou fakt, že my jsme to už si s taky vyzkoušeli, takže nejsme úplně nepopsanou, uh, nepopsanou nádob, uh, tabulí a nenaplněnou nádobou a asi budeme taky tak trochu přitakávat. Tak Jirko, ale ty máš samozřejmě to právo první noci vykopnout. To. No, když jsem vám tvrdil, že ta hra není příliš hluboká, že po obsahu stránce je velmi mělká, ale těma, těma pravidlama, tím těma ovládáním, tou samotnou hratelností, jak jsem asi příliš přeháněl, mám pocit, že nejlíp to dokazuje právě to, že během 15 minut jsem vás schopen províst kompletním obsahem a to nemluvím ani v nějaký nadsázce, jak by pro mě bylo typický. Což samo o sobě nemusí být chybou, ale v kombinaci s cenou, věkem, nulovou inovací, jsem bohužel sám došel, byť nerad, ke zjištění, že nelze asi dvakrát vstoupit do téže řeky. Jak si správně řek, je to duchovní nástupce, pokračování v sports k tomu odkazu se Nintendo hrdě hlásí, zařazuje tu hru do té stejné série, nebavíme se tady jenom o nějaké příbuznosti, konec konců část těch disciplín vychází už z těch předchozích dílů, protože to nebyl jenom výsport, ale i výsport resort a ta hra se taky vrátila na výučku, byť už v tu chvíli nebyla zdaleka tak populární. A já vlastně sám na sobě jsem cítil, že tu existuje určitá poptávka po comebacku v sports nebo nějaký podobný hry, podobné disciplíny. To a tam se toho nápadu chopili nějaký jiný výváři, nepříliš úspěšně. Nemyslím si nutně, že to nezvládli, ale prostě konec konců tu reputaci, která předcházela v sports, si taky dokázalo vybudovat ve své době jenom Nintendo. Není to tak dlouho, no vlastně už to nějaký rok bude, když jsem byl u Čeňka Ciběna mm -hmm. v jeho muzeu her a tam jsem si vyzkoušel ty původní v sports po nějaký době. Hrál jsem tam společně s Madlenkou a měl jsem možnost osvědčit si nejen tu hratelnost, ale vlastně to, jak je ten nápad trvanlivý, jak je ten koncept pořád chytlavý, že ta hra se právě stala systém sellerem, nejen proto, že byla ve většině regionů bandlovaná k té samotné konzoli, ale nebylo žádnou náhodou, že se z toho titulu stal úspěch. On byl neuvěřitelně přitažlivý pro hardcore hráče, minimálně stejně přitažlivý pro sváteční hráče. Tu hru dokázali ovládat i seniori. V pravém slova smyslu tam Nintendo podařilo vrátit vlastně k obrazovkám a k videohrám lidí, kteří je běžně nehrajou. Tak jako třeba v 80. letech, kdy ty hry nebo videohry jako takový, jako formát, byly vlastně úplně nový a ještě se jich třeba starší lidi nebo nehráči neštítili, když to tak řeknu. Jo. Jo, měli tu chuť to zkoušet a to přesně Možná... přišlo s těma e Sports, Konec konců všichni jsme četli ty příběhy o tom, jak v domově důchodců ve městě XY Jasně. někdo rehabilituje jo, za pomoci Sports, což nebylo ani příliš přehnaný. Mně to skoro přišlo takový, jako v té době prostě ne ani Gamecube, ale ještě jako předtím Nintendo 64 a ještě předtím nesu, respektive SNESu, jak právě vznikly takový ty jako rodinný reklamy, takový jo. to, jako pojďme všichni, celá rodina, to už se podle mě pak vlastně od té éry, já nevím, PS čtyřky skoro vůbec, bych řekl, nebo málo, u, těho, u, u toho Nintendo, u toho Switche pořád ty ano. reklamy jsou jako podobné. ale u ale, toho Víčka to bylo ale ještě mnohem to bylo silnější, úplně přesně, prostě. no, robí, a proto přesně, jako domov důchodců, že ta většina těch reklam byl takový ten pohled do nějaký třeba japonský, jo. americký domácnosti a tam to hraje babička, dědeček, táta, máma, teenager a do toho prostě třeba dítě předškolního jo. věku. Jasně to všechno vlastně svým způsobem byla pravda. To se mi na výsport slíbí, že to není jenom příběh o nějakém úspěchu, který je nafouknutý, medializovaný a vlastně není pravdivý. On je pravdivý, ten titul byl povedený. A ano, do znační míry se zasloužil o to, že ta smotá konzole byla nesmírně úspěšná. Byť teda se zasloužil trochu nechtěně ten titul i o to, že vlastně žádnímu dalšímu titulu se nepovedlo navázat na ten úspěch a tím nemluvím o tom ho překonat, ale určitě jste i vy měli ve svém okolí nějaký lidi, kteří si koupili víčko kvůli Wii sports a vedle toho měli třeba už jenom jednu hru, nebo taky žádnou. Já znám spoustu lidí, mm. kteří jako celou tu konzoli spojili jenom s existencí tohohle toho jediného titulu, což těm dalším hrám dost škodilo, zejména od těch dalších vydavatelů, protože Nintendo si přece jenom tam ty svý značky dokázalo prosadit, alespoň do té míry, aby se jim to rentovalo, ale neustále se v té době mluvili o tom, jak jako kupní síla může být nějaká u zákazníků u Nintendo, ale reálně, jak jsou neochotní zákazníci nebo majitelé výčka utrácet, furt to bylo dánovaný do nějakých že, uh, komparací k 360 nebo PS3, že průměrný majitel prostě 360 má X her, průměrný majitel PS3 má velmi podobný množství her, třeba 10, 15 a majitel výčka má jeden a půl hry nebo, nebo mm, něco podobného. Jestli. V každém případě na ten kampek jsem se těšil, protože jak jsem mluvil o tom, o tom zážitku z toho muzea, tak jsem viděl, jak to Kristýnu zase chytlo, tak jako když jsme to měli před 16 lety poprvé, jak si to Madlenka chtěla vyzkoušet. A i mně se to líbilo, takže jsem tady cítil jako potenciál a prostor na tom trhu. Ale v podání toho, co Nintendo předvedlo, se ho bohužel nepovedlo zužitkovat, protože výsledkem je vlastně skoro úplně stejná hra, která má hezčí grafiku, možná o něco přesnější ovládání, ale nabízí 6 disciplín. Mm. A nota bene, celá ta hra je po hříchu nedodělaná. Tak například mi přijde úplně neuvěřitelný, že Nintendo tu hru oznámí v únoru, do pár měsíců je jí schopný a ochotný vydat, ušije si na sebe byč v podobě nějakého termínu a přitom ve chvíli, kdy tu hru posílá na trh, tak do toho nedostatečného počtu disciplín potenciálním zákazníkům říká, jo, ještě tam bude jedna disciplína, golf, ale ta přijde někdy v létě nebo na podzim. To přijde jako obrovská chyba. To je jo? Divný, no? Nebo ty můžeš využít to říct, perifery, speciální doplněk, legstreb, popruh na nohu. Ten ale v tuhle chvíli můžeš využít u jediný jediného sportu, to znamená u fotbalu, ale ani ne u toho hlavního fotbalu, u toho hlavního režimu, ale vlastně u jediné mikrodisciplíny, spíš takové minihry, která spočívá jenom v tom, že kopeš míč penalty. na bránu. Jasně, jo. Kopeš penalty, někdo ti prostě nahraje a ty ve správnou chvíli kopneš nohou. Ten legstreb a jeho fungování a jeho podpora by se pak měla rozšířit i do zbytku toho fotbalu, to už vývojáři taky řekli. Hmm. Ale proč tam není už teďka? Tomu taky nedokážu. No, jasně, Čili jako ta hra je jako v mnoha ohledech počkat, jako hmm. nedodělaná, což je zvláštní s ohledem na to, jak málo obsahu nám nabízí. Zejména, pokud na to myslíš jako na titul, který si pořídíš jako pro offline hraní. nutně pro single, to bych vůbec nedokázal doporučit, ale třeba jenom pro hraní s rodinou nebo na nějakou párty, kdy všechno, co hraješ, jsou vlastně jenom krátké zápasy. Krátké exibice. Není tam žádný šampionát, žádný žebříček, žádná možnost turnaje. Většina těch zápasů je extrémně krátkých. A třeba, aby jsme ty disciplíny, což tady pochopitelně mělo zaznít, tak máš tam na výběr tenis, tak jako na začátku, badminton, což je, jak se mi bývá, že říká, jedna z nových disciplín, ale jenom jakousi rychlejší variací na tenis. Hmm. V podstatě, jo, jako stejně bys tam mohl nasekat další disciplíny, jako prostě raketball, squash nebo něco podobného, línej tenis možná. <laughs> A, nebo třeba máš. volejbal. Máš tam bowling, máš tam jasně. volejbal, který je novou disciplínou je bowling samý. není. Hrá hodně jako, jako, jako tenis, no, když hraje se to podobně, když to má něco komplexnější jasně. pravidla, třeba než ten badminton. Koneckonců v tom volejbalu už můžeš alespoň tu postavu ovládat částečně analogem, Což, i když ona se pohybuje i z části autonomně, že hmm. není to závislý nutně na tom tvém pohybu. Máš tam šerm, to taky je disciplína, která už tam v minulosti byla, sice není tak, řekněme tomu jednoduchá nebo přímočará jako box na druhé straně zase poskytuje nějaký prostor pro taktizování, pro nějakou strategii. Myslím si, že to je taky jako disciplína, která sice pořád v tom, s tím základním ovládáním není nějak náročná, osvíjí si během chvíle kdokoliv, ale asi jako největší problém tady bude, aby se utkal někdo, kdo to zná s někým, kdo začíná, že ten, ten, ten mu nebude soupeřem. No a ty poslední dvě, to je fotbal a ten, ten zmíněný volejbal. Hmm. A přitom ke každé té disciplíně... Bowling, možná se neříkal. Jo, jo, někdy na začátku, ale jasně, bowling vlastně. se taky vrací, vrací z té úplně původní hry. Jo. Takže... Hmm, prostě ta, ta nabídka jako pro něj není velkorysá a ani to provedení těch disciplín nejde bůh jak do hloubky. Musíte určitě padnout, že ta hra není prodávaná za celou cenu, mm -hmm. nebo za plnou cenu, za těch 60, ale je za 40, nebo za cenu odpovídající 40 jasně. dolarů. U nás je to nějakých 12, 13, 12, 13, na to, kde, u jakého prodejce to jasně. kupuješ. Mně upřímně zaskočilo to, jak jsou ty disciplíny povrchní, nebo povrchní, jo oni nejsou... No, nejsou o nic komplexnější, než byly před 16 jako byli, lety. Jenom prostě nejsou zábavný, nebo to je možná ono. Jo, že vlastně jako ty, že prostě třeba při tom tenisu, ty vlastně hraješ jako čtyřhru, ale neovládáš to druhého hráče, respektive ho ovládáš prostě jako jenom, když je u něj prostě míček, tak jako švihneš, ty uděláš ono to jako zadetekuje a prostě ovládá, že jakože to není celý ajíčko. Takže se nemůžu pohybovat svobodně po tom kurtu, ať už u tenisu, nebo, nebo u toho badmintonu. Ty mi že je jako divný, takový jako zpátečnický. No Možná oni chtějí, chtějí, aby to bylo co dobře, je, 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 dobře. ale já je to na úkortí toho najít v tom hloubku. No. Neříkej mi přece, no to se asi ani nemyslíš, tak to ani nechci jako uvádět, ale já si myslím, že by to bylo úplně jako snadný tam dát jako auto move a prostě manuál move. Ne? Jako stejně musí být ta postava napozicovaná na celém tom prostoru. A stejně to prostě je jenom jenom toggle, jestli ovládáš nebo neovládáš přece. Jo? Jako, to, je, to, to je věc. Ale co mě zaskočilo, tak možná tohle je spíš jako takový prostě k diskuzi a k debatě, jak jsou zpracovány ty disciplíny, ale jak je vlastně zpracovaný ten zbytek té hry, jak je nekonzistentní i třeba ve smyslu té nabídky, té herní nabídky, jak prostě jako někde musíš potvrdit prostě s kým jdeš do, do, zápasu jedním způsobem, někde vybereš jenom druhým způsobem. Máš disciplínu, kterou můžeš hrát prostě, třeba ten fotbal, jeden na jednoho, čtyři na čtyři, pak tam máš ještě ty penalty. A ty vlastně nemůžeš během té hry si jako změnit tu disciplínu, jako tu poddisciplínu, ale musíš se dostat do toho jako hlavní ty hlavní nabídky těch sportů a celý to jako znova naklikat, hmm. že jako i tohle nemůžeš prostě v té hře udělat. A to mi prostě přijde strašně nenintendovský, hmm. jo, tak strašně nedotažený v porovnání s tím, jak hrozně jako pečlivě jsou ty hry od Nintendo, a tohle vznikalo v Nintendo, jak jsou jako většinou dotažené, nebo v drtí většině. Já vím, že ty Honzo hraješ hodně hry na Switchi od Nintendo, tak samozřejmě můžeš kontrolovat, nebo jako. Jo, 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 jak já. Jsem, jako... No, já tím přemýšlím, jak to je. Protože teď jsem to tady jako vlastně viděl uh, poprvé, jsem si to během 15 minut zahrál, jak jsi říkal, a taky se na tu hru docela těším, protože jsem to chtěl s jako hrát. Vlastně teď po víkendu to budu hrát, doufám. A, no, jestli můžu, já se ještě vrátím k té výčkové věci. Já jsem ti tam dostatečně ne, ne, neskočil do řeči, protože jsem se k tomu taky chtěl vyjádřit, protože já si pamatuju, jak jsem byl na E3, seděl jsem v tom konak když tam dole Majamo s Regime oznámili výčko Víčko, a vlastně ukázali výspol. 2006 to možná bylo, oni to ukázali velmi na poslední chvíli. Ta hra vyšla, tušem v listopadu, ani to někdy v tom květnu Měl, to v... odhalovali, odpovídá, aby, no. aby to nikdo neskopíroval. A teď já jsem tam prostě nahoře koukal kroutili jsme tam na sebe jako hlavou a co se to děje jako dole. Jo? Co, to, tohle je Nintendo, tohle, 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 jsme nečekali. My jsme chtěli nový Mario a nové jako věci, velké hry a potom, potom druhý den jsme vlítli na to, na to, na, na to výstaviště a tam jsme to pochopili. Jo? To prostě byla, byla jako úžasná hra, která měla tu, tu hratelnost a strašně nás to bavilo a ten zásah úplně chápu. Byla to nejlepší demonstrace demonstrace, i technologie, demonstrace ne? toho víčka. Hmm. Samozřejmě to sebou nešlo, neslo i ty negativa, že si to prostě lidi koupili jenom, jenom, na to a nic dalšího nechtěli, ale to můžeš hodnotit jako pozitivum i negativum. Prostě. Jasně. Díky tomu prodali jako spoustu jako milionů, desítky milionů těch konzolí. Jo? Že si ty lidi nekoupili další hru jako je vlastně chyba Nintendo, ale rozhodně ne výsport. sports v je v tomhle prostě úplně geniální. Potom přišla přesnější verze Resort, ta hra vyšla ještě v dalších nějakých komutacích, jako vlastně ty pohybové hry, že nakonec PlayStation na to musela zareagovat, Uvama, má uh, to už tady to padlo to na to uh, <laughs> Xbox, <laughs> že Connect. Dělal, dělal Kinect. Uh, Přesně. Vznikl <laughs> nový fenomén a ale já se pořád k těm sportům vracím, hmm. pořád vlastně do dneška si sem tam bowling zahraju na, ch na chaltě a furt ho mám rád, jako furt ten bowling a tenis jsou pro mě dvě disciplíny, které prostě měly a furt jako mají nějakou, nějakou hloubku. Hmm. Jo? Ale hloubku v tom smyslu, že fakt jsou takový, že to vemeš a hraješ, občas tam máš nějaký už chyby, po letech už víš, že prostě můžeš hrát jenom zápěstím, nebo ta hra špatně generuje forehand a backhand, tenis, typický bowling... A je to vlastně úplně jednoduchá hra, kde hraješ krátký zápas, není tam nic propracovaného. Jo? A tady jsem najednou hrál ten bowling a měl jsem pocit, že ten bowling je jako horší. Že tam, já si aspoň pamatuju v tom výsport, e že, že tam musíš pustit tlačítko pro puštění té koule. Mm. No. Zase bylo to tak mě opravte, ale, ale tady najednou jsme to tady jako vlastně oba dva jo. koukali a já to, jsem taky to, na to dělal chybu, no. Vlastně nesmíš to pustit. Ale kvůli tomu to, není tato jako tato horší. Naopak, já bych řekl, že v tom ovládání je to přesnější, zejména tyhle ty věci, které zmiňuješ třeba v souvislosti s tím tenisem, zase, aby jsme té hře nekřivdili, protože ta detekce toho pohybu, směru toho pohybu, právě forehand, backhand to prostě vyhodnocuje velice dobře a neříkám, že to nejde o šuli. To jde pochopitelně jo? taky. To i tady, jako nakonec jsem hrál prostě volejbal v sedě, jenom tak jako to vypadalo spíš, že mám v ruce pánev a něco tam jenom dobře, jako šmrdlám, ale... ale jako ale ta Když hra, chceš, tak to může no, přece no, se ovládat jako ten docela dobře jako argument Intenda bude, to není hra pro vás, Jirko a to je prostě hra pro casual hráče, který nechtějí v tom tenise mířit. No, a s tím asi jako nemůžeme moc polemizovat. I když já si myslím, že by tam ta hloubka být mohla. A ještě jednou věc, co si říkal, je, že vlastně tady ty hry se ztratily ze zemského povrchu. A to není pravda. vr hry jsou na tomhle postavený. A já třeba hraju table tenis na, na Oculusu a to je úplně geniální. Tam máš normálně ovladač ruce a ta hra samozřejmě jako má jinou technologii než, než tohle, není to jenom pohyby, no, pohyb, vlastně. kamery a všechno, ale to, jakým způsobem já v tom stolním tenisu držím třeba ten forehand, to má téměř 100% přesnost a fakt máš pocit, že můžeš dělat i falše s tím, míčkem. No, jsem to jo. myslel spíš tak, že se vytlačili z mainstreamu. ale Naopak, já jasně, si myslím, že do značné míry tyhle ty nápady jiný hry absorbovaly, protože v tom svém článku právě operu kromě jiného s tím, že samotný Nintendo i v posledních letech, ne tak daleko do minulosti, dokázalo, že tenhle ten koncept umí využít a to mnohem líp. A příkladem je Mario Tennis poslední a poslední Mario Golf. Obě tyhle ty hry podporují pohybový ovládání a obě ty hry jsou i v té Části vyhrazený pro pohybové ovládání, která je obvykle ve srovnání s zbytkem hry nějakým způsobem omezená nebo je vyřazená, ne vždycky, ale častokrát je vyřazená, třeba z té hlavní nabídky, nabízí mnohem hlubší obsah, mnohem víc zábavy, mnohem propracovanější hmm. pravidla, a ve výsledku jako mnohem zajímavější hru, mnohem zábavnější hratelnost. Ale pravda, na tohle by si taky mohl reagovat s tím, že je to určený pro trochu jinou cílovku, I ten, ale i ty, i ty, já si nemyslím, dame, měl, že je to jako problém jenom v tom, že tohle už jsem znal, proto mě to znovu nepřekvapilo, tak jako jsme se dokázali v roce 2006, co by hardcore hráči natchnout pro původní výsport, věřil jsem, že do určitý míry to kouzlo je možné znovu zopakovat. Ale při pohledu na výsport jsme chápali, že se nejedná nutně o prototyp, ale o nějaký demonstrátor té samotné konzole. A přesto, když jsem tu hru hrál, a i když jsem ji hrál teďka ten rok zpátky, jsem neměl pocit, že to je nedodělaný produkt, nebo že to je něco, k čemu bych chtěl přistoupit a řekl bych, tohle měli udělat takhle, tohle měli, proč tady není tohle, ale vzít tu hru, ten nápad, tu koncepci po 16 letech znovu a udělat ten bowling a ten tenis v podstatě úplně stejný a nerozšířit ty herní možnosti. V případě toho bowlingu no, aspoň jasný. přidali nějaké speciální dráhy, ale u toho tenisu je to možná nejkřiklavější. A vsadit všechno na ten stejný recept, to mi přijde prostě no. nedostatečný, protože kdyby to byl free-to-play titul, jehož monetizace by stála třeba jenom na spoplatnění kosmetických přídavků, tak bych neřekl ani popel. Pořád by to podle mě nebyla jako ani zdaleka desítková, hra, ale už bychom se tady mohli bavit o tom, že to je možná nějaká podmínečná osmička a až to rozšíří, tak to bude ještě zajímavější. ale Teďka nám doslova Nintendo znovu zabalilo a znovu prodává hru, kterou už několikrát vydalo, bez zjevný sebemenší snahy ten nápad posunout kamkoliv dál. Dokonce jim hmm. ty zákazníci fakt nestáli ani za to, aby tu hru tak, jak ji představili, dodělali. Já prostě nerozumím tomu, co se děje s tou firmou, s Nintendem, který se zakládá jako na poctivém přístupu na vydávání skutečně dokončených, vycizelovaných, vypiplaných her, co jako ty výváře přimělo k tomu, aby na trh poslali něco, co je po obsahové stránce takhle nedostatečný a omluvili to tím, že golf ještě přidáme. Legstrap nakonec vlastně budete moct použít i ve fotbale, ale teďka omlouváme se, fotbal ovládáte rukama nebo do míče kopete rukama. Hmm. Já vím, že to uzní, jako, že se do té hry strefu, ale tahle ta formulace, jako hrajete fotbal rukama, asi nejlíp odpovídá tomu, jak je jako nedotažená ta disciplína, přestože na druhé straně z těch nových pořád si zatím stojíme fotbal potenciálně tou nejslibnější, pokud by se jí někdo věnoval. Ale v té stávající podobě připomíná jakýsi prototyp víc než původní výsport, který jsme přitom chápali jenom jako dárek, bonus. Já si to, co... právě myslím, že to není ani tak, že by to jako neposunuli, ale oni to prostě zhoršili. Jako já jsem, jsem, tady hrál ten tenis, tak podle mě jako prostě hruší. A to, to VR, co jsem zmiňoval, ten table tenis jsem zmiňoval proto, že to je casual záležitost. Oni na všechno, co tady jako kritizujeme, budou říkat, no my to neděláme pro vás, my to děláme pro úplně příležitostní hráče, kteří si k tomu stoupnou poprvé, ve můj a můžou hrát. Ale já komukoliv dám ten table tenis a vysvětlím mu e, i s, tou s tím headsetem na hlavě, jak to má hrát, tak on tam okamžitě hraje a je schopen ten míček, pokud umí pingpong ve skutečnosti, mm -hmm. tak to prostě dá na roh protože já to taky dám na roh. Jsi schopen mířit s tím míčkem. A v tu chvíli ten tenis, nebo jakýkoliv jiný sport dostává úplně jiný, úplně no, jiný jako, jo, prostě úplně jiný level. Mm. No mě v tom, mě v té hře, jako co se týče detekce prostě směru, to bylo asi jako správný, nebo to jak jako zahraju back and forehand, to je vlastně díky těm schopnostem toho Joyconu jako velice přesný. Ale vlastně jsem měl takový jako blbý pocit z toho, že nevím, co bych ještě měl udělat, aby jako ten míč skutečně šel diagonálně. Jo? Třeba víš, že jako, že jsem prostě opravdu namířil, udělal jsem jako vykroužil jsem ten top spin celý, ale prostě jako ten míč šel skoro rovně. Jo, tak jsem si říkal, jako, jako, co, i když to asi může podlehat nějakému, nějakému cviku. Uh, co se týče toho, toho bowlingu, uh, to je bylo jako v, na tom, na tom pokud se vám bavit potom, uh, o tom, o tom výsport, tak to jsme to hráli prostě s Radkem Fredrichem v redakci furt dokola, prostě no. odborník na to v levelu, tak to bylo docela vtipný, ale tady mě to vlastně nepřišlo jako nějak extra horší, jenom prostě to, není to ani ovládání, extra lepší, no? ale přesně, jenom to ovládání a není to ani jako nějak extra lepší. Možná ty speciální úrovně, nevím, to jsme, to jsme vůbec neskoušeli, nebo to já jsem neskoušel, to jsou nějaké jako prostě bludiště nebo, nebo Jasně, překážky. se tam nějaký překážky, nebo je ta dráha nějakým zem zvlněná, okay, ne, má tak tam se ná, tvár. využít ta faleš, ne, kterou tomu dáš. a to je možná taky potržení toho, jak přesně to ovládání je, protože to prostě otočíš zápěstím a, a ono to jde, nám to už si ti podařilo, taky myslím v tom, když to zkoušel, to u mě úplně nešlo, nebo jsem, jsem jako, jako Ale přesně, jako není tam nic navíc, není tam jako, není to prostě zábavný, je tam málo obsahu, Jo, strašně strašně to vyčerpáš a taky ta skutečnost, že prostě ta hra nefunguje pro toho recenzenta jako ani pak vlastně pro ty hráče, tak jak má i třeba, jak tam absentuje ten multiplayer, nebo nebo ta Ten se má spustit se zahájením prodejů, ale Nintendo odkládalo ten moment, čili i do pádu toho embarga, ta možnost otestovat tu hru byla strašně omezená, to je, to je důvod, proč my jsme neudělili v tu chvíli, to je tohle zvláštní, natáčíme jo. jako definitivní známku, protože na ten online mimochodem mají být navázaná na vázaný některé další funkce, no, které se týkají třeba customizace postavy. postavičku si samozřejmě avatara můžeš vytvořit už teďka v tom offline režimu, ale nemáš možnost pro ní odemknout žádný další oblečení, žádný další ty mm. kosmetický mm. prvky a jsou až jako komicky omezený v té offline verzi. Podobně tam vlastně chybí jakákoliv progrese, protože v tom offline režimu nemá žádný profil, žádný medailonek, žádný třeba ani uh, žádnou statistiku, nějaký čítač svých výher, proher, prostě cokoliv, co by tomu snažení dávalo nějaký smysl. Já neříkám, že to jsou věci, které jako diametrálně promění pocit z té hry, Přesně. ale když to tam chybí, tak to jako zintenzivňuje ten pocit, že je to strašně odbitý nebo strašně jako jednoduše vytvořený, no. Ty jsi zmínil ty Mario tenisy, tak tam uznejme, že to je jiná cílovka Arms, to byla hra vlastně klamčová, věc, jo, taky řekněme jiná. To, to tam prostě vlastně kor, ale to taky mělo hloubku, jo, tam když si chtěl, tak, tak v tom byla jako hodně strategie. Mě tohle mrzí, protože za těch 15 let se svět posunul, ať už v přesnosti v technologiích nebo prostě v hloubce, co, co lidi čekají. A casual hráč dneska je přece jenom trošku, bych aspoň já odhadnul, poučenější než casual hráč před 15 lety, který opravdu z hrama nepřišel vůbec do styku. To může být, že třeba je stejný, že si to pletu. Babičky jsou nakonec pořád stejný, že je to ale. No, tohle je velký zklamání. No. Doufal jsem, že to, bude, že to bude propracovanější, že tam bude víc disciplín. Ještě další věc, V-Sports, eh, rezort se to jmenovalo. Jo? Hmm. Ono to vyšlo v době, kdy už byl ty další konzole, 360, myslím, že už tu byla. Jo, jo. Eh, tak, eh, ale tam, tam jednak tam byl ten, ten Motion Plus, ten, ten adaptér, který to ještě přesně byly tam skvělé disciplíny, které se už hrály oběma těma... Jo, ta eh, těm, lukostřeva, tam Lukostřelba úplně famózní, jo? takže... Eh, No, tak to třeba kdo ví, třeba běh, tam, nebo tak, tam, bylo tím třeba parka, tam každý měsíc jednu disciplínu. Konec ale... konců tady nemáš vlastně ani ten svět takhle postavený, jak to nabídle třeba ty v sports, resorts, nějaká snaha o, pot... nebo jako přiblížení toho, toho dění, pojďme, jako cestuješ z, ze sportoviště na sportoviště, jo? tady vlastně celý ten resort je vlastně jenom jako menu je. jednoduchý, který, ve kterém je. vybíráš ty disciplíny, přestože to bylo popisovaný trochu velkolepějíc. No, tak za očekáváním to asi teda zůstalo značně. Podívejte se na recenzi, kterou Jirka vydal na webu, my to určitě budeme streamovat, takže, Jasně. takže to jste už asi možná i viděli u nás živě zpracováno. No, ale je to trochu škoda, no. Tak jsem zrovna, co na to povíš, ty pak třeba zpětně no, v nějakým no, mišmaši za no, týden. No, no, asi ne, ale je to, je to prostě Nintendo, který obecně jako milujeme, ale to občas toho nechápeme, no. To, uh -huh. Tak se dokáže občas Odkup. odkopat a překvapit. No, tady nedali do toho podle mě dostatek snahy. Tohle není ani příběh nějakého nečekaného neúspěchu, nebo nepochopení chutí zákazníků, jako spíš nedostatečný snahy, no. Jako ne, není to... Není jako... No, nad, nad čím prostě jako ho řekovat, no. protože do toho prostě nedal někdo dostatek energie. Tak tolik k Sports, no to víš, že o Zdeňku. tolik samozřejmě k Nintendo Switch Sports, já jsem takový zmatený. pojďme radši dál. Pozvání k rozhovoru dnes přijal Operation Manager společnosti Playzone Tomáš Mikula. Ahoj Tomáši. Ahoj. Ten důvod, proč tady Tomáš sedí, je uh, vlastně spojený s takou obrovskou událostí, která se týká e-sportu, světu videoher obecně, a je to otevření velký supermoderní um, Vodafone Playzone e-sport arena. Říkám to dobře? Řekl jsem to správně? No, kdybyste tam nedal to e-sport, tak je to úplně správně, takže Vodafone Playzone Arena. Tak. To je místo, uh, který vzniklo v obchodním domě Westfield Chodov. A o tom si dneska budeme povídat. To je vlastně téma. Mě zajímá ten samotný začátek. Mě zajímá vlastně to, kde se vzal ten nápad, něco takového tady v Česku udělat. Vlastně jako svědomím toho, že tady byly prostě herny, byly tady nějaké místa, které upřímně ne vždycky dopadly dobře ve smyslu toho jako fungování, jo, toho, jak dlouho třeba na tom trhu bylo a tak dále. Takže kde se zrodila ta myšlenka něco takového tady vybudovat a s jakým záměrem? Ta myšlenka vlastně vznikla, jak náš ředitel rád vypráví, kdy vlastně došlo k investici společnosti Prima do Playzone mm -hmm. a vlastně následního stoupení majetkového. A vznikla tam nějaká uh, myšlenka, že když se ho zeptali vlastně na, uh, na, na radě, respektive na Valní hromadě, že co by si dělal, kdyby si měl neomezený rozpočet. A, a pak začneš vlastně přemýšlet trošku jinak. To znamená, že se ty věci musí stát, ale jenom, že chtěli jako nastartovat to, aby ty si jako byl skutečně kreativní uh -huh. a zkusil vymyslet něco, co tady vlastně není a co může být úspěšný. Takže tam se někdy začala vznikat tady ta myšlenka, pak tam byla ještě nějaká uh, neastřel myšlenky, když jsme se vlastně komunikovali se společností eBlue, uh -huh. který po světě dělají takový kosmický, takový zajímavý herny, že to opravdu vypadá jak z kosmu. Okay a hledali se místo na to, nakonec se to nezrealizovalo. No a tam už to pomalu začalo tak jako probublávat ta myšlenka, až nakonec vznikl vlastně nějaký tenhle ten projekt, který původně měl být uh, někde jinde. Mm -hmm. uh, myslím si, že je dobře, že se tam nakonec neuskutečnil, protože to tam bylo hodně komplikovaný, hlavně okay. díky prostoru a všem vlastně věcem. Jasně. No tak se nakonec začalo hledat nějaký jiný prostor, nějakou náhodou se vlastně přišlo, nebudu říkat úplně jakou, ale prostě jak to tak většinou bývá, že ti něco, se bavíš o ničem jiným, najednou během toho něco a, a najednou přijde, říkáš, hm, mm, to, to dává smysl, tak se vlastně našel tenhle ten prostor na chodově, No a pak už to začalo, pak už se začalo plánovat vlastně ten projekt, který měl být někde jinde, tak se začal jako stylizovat i do toho prostoru, takže tam byly podobné ty uh, věci a, a motivy a všechno, jenom prostě se to stylizovalo do jiného prostoru, protože samozřejmě úplně jiné parametry a rozměry. No a, a začalo se tohle. Hmm. A potom se to finálně schválilo, že teda se do toho půjde a vlastně uh, myslím, že v září, v říjnu 2021. Hmm se začalo budovat, protože hmm. ten prostor byl úplně prázdný, takže vlastně jediní, co tam byly, byly nosní sloupy. <laughs> Jasně. A potřeboval se udělat úplně všechno. To je do určitý míry zase výhoda, že má prostě člověka možnost operovat prostě v úplně volném pro, uh, prostoru. Uh, jakou roli jsi hrál ty v tom celém projektu? Je to, je to jako tvoje nějaký dítě, který jsi vybudoval, nebo uh, co byla tvoje vlastně úloha? Já jsem do toho projektu vlastně přišel uh, po tom, co skončil poslední MČR, mm -hmm. protože jsem měl starosti vlastně MČR, tím jsem vlastně skončil svou ságu nějak s tím a Aha. chtěl jsem se přesunout vlastně na něco jiného, protože jsem to poměrně dělal docela dlouho, tak se nabídla tady ta možnost a byl jsem od toho nějakých prostě počátků, trošku méně přejevil spousta ještě starostí, ale od nějakého toho listopadu 2021 mm. Tak jsem se plně začal věnovat. A i to předtím už to byly spíš jenom takové uh, namátkové věci koukání, vlastně, co, co tam je, co tam není, co by tam mohlo být. Hmm. Kde no, jsi čerpal tu inspiraci? Ty jsi zmínil už ty, ty futuristické herny. Uh, objížděl se nějaký jiný místa, podobný, e-sportové arény a tak dále? Nebo aspoň viz, uh, po internetu, samozřejmě nenutně nutně úplně jako, jako fyzicky? Takhle, tak po internetu jsem objel celý svět. Já, <laughs> já, já, já taky, já to jsem byl docela malý. Ale, jako jsem ale fyzicky jsme se byli podívat v Polsku, mm -hmm. který je tak nějak asi nejblíž tomu našemu... Trhu, co tady chceme, byli jsme v Daňsku, vlastně Kingwin Lounge, Jasně. a ve Varšavě, ale to si teďka nespomenu, jak se to tam jmenuje. Jasně. Ale byli jsme se tam fyzicky podívat, ty herny vypadaly vlastně tak na obrázku poměrně dost jinak, než když jsme tam přijeli do tohoto Aha. reálu. A vlastně jsme si řekli, že asi jako připravíme dobrý projekt, že ten, hmm. ten projekt, jak jsme si ho my představovali, vůbec nevypadá nějak, že by mělo zaostávat. Zatím spíš naopak. Hmm. Ty obrázky, které jste vy poskytli ještě vlastně předtím, než došlo k tomu otevření, k tomu otevření došlo toto pondělí, to znamená nějakým 24. Pátýho. 5. dubna, přesně tak, tak to vypadalo celkem lákavě a vlastně i ten základní nějaký popis na 1000 m čtvereční, spoustu míst k vyžití, tak můžeš to vlastně představit takovým tím způsobem, jako lákáme lidi, aby tam přišli podívat? Co tam všechno najdou? Uh, ty jsi vlastně tady na začátku řekl jednu věc, a to je vlastně e-sport. Uh, e-sport tam určitě bude, ale není to to hlavní. Aha. To hlavní samozřejmě jsou ty lidi, kteří tam budou denodenně chodit mm -hmm. na to, aby si tam s partou zahrávali, zahráli jakýkoliv titul, Jasně. ať už e-sportový nebo jakýkoliv, to je vlastně úplně jedno. A je to na nich postavený. Ty e-sportové tituly tam samozřejmě budou, budou mm -hmm. se tam konat turné, ale určitě to nebude na uh, týdenní bázi, denní bázi, dost možná ani třeba měsíční, že to bude Cháp. třeba jednou. Za měsíc a půl, za dva měsíce, možná častěji, nevím, ale Jasně. na té denodenní bázi, to znamená ten, ta majorita toho veškerého času, budou určitě tvořit lidi, kteří tam prostě budou chtít zahrát, buď to s nějakou vidinou, že si zahrajou tu hru, kterou mají rádi doma, ale na prostě lepším stroji, na lepších parametrech, aby mm -hmm. si to víc užili tu hru. A nebo právě, že si tam zajdou s kámošema zahrát s nějakou multiplayer hru, že mají ten pocit, že se nebaví jenom přes ten teamspeak, ale reálně sedí vedle sebe, Jasně. můžou si k tomu dát jídlo, můžou si k tomu dát pití, ať už alko, nealko, trošku se pobavit a o tom to je a potom hlavně samozřejmě co my tam chceme, tak je nalákat ty lidi, aby sam chodili koukat. Mm -hmm. Koukat na vlastně velkou obrazovku, kterou jsme tam uh, udělali a tam budeme pouštět jak streamy nějakých streamerů, tak samozřejmě i nějaký ty esportové zápasy, ať už lolko pravidelně, mm -hmm. nebo nějaký CSGO, Dota 2 turné velký, vlastně cokoliv velkého bude yes, yeah. a bude potom poptávka, tak, tak my budeme chtít vyhovět. Je to, my jsme si namysleli nějaký seznam věcí, které si myslíme, že nějak půjdou. Když bych řekl, že z nich bude fungovat 10%, tak jak jsme si mysleli, tak budeme rádi. Chápu. My k tomu přistupujeme, k tomu projektu hrozně pokorně a my se budeme učit. A budeme Jasně. se učit a budeme chtít poslouchat. Prostě my to neděláme tu arenu pro nás. Ta arena je pro lidi Jasně. a my budeme chtít vědět, co, po čem oni touží, co oni chtějí a my se tomu budeme snažit vyhovět. Hmm. Ty jsi zmínil, já se tomu vrátím, to, že by to mělo sloužit pro ty hráče, kteří tam prostě přijdou si tu hru zahrát, ale třeba lidi, kteří nás sledují a třeba hrajou multiplayerové hry, tak možná jako nevidějí nějakou výhodu v tom, že by měli opustit svůj jako kutloch a jít se tam právě sednout jako s ostatními. Tak co je vlastně ta ta. Je to to, že teda jsou ty hráči spolu, nebo budete pro ně organizovat třeba i nějaký jako turné v rámci té arény, něco, co je tam skutečně jako zvedne ze židlí a přiláká je tam přijít? Turné určitě budeme dělat, hmm. budeme jich dělat hodně a budeme jich dělat v hodně různorodých hrách. Jasně. Po nějaké době si samozřejmě vyhodnotíme, co ty lidi, o co mají zájem, o co nemají zájem, ale chtěli bychom určitě dávat šanci spoustě her, ať už třeba Age of Empires, nebo Quake 3, nebo COD, prostě vlastně starý, i nějaký ty starší tituly, nebo naopak i ty novější, které jsou vhodné, protože samozřejmě ne každá hra je úplně vhodná k tomu turnajovému hmm. platformě. Ale ta hlavní věc, proč by tam měli přijít, tak za mě určitě to, že budou s těma svýma jak vlastně, kamarádama. Jasně. Jo, to, to to prostě, že tam přijdeš, zahraješ si, sedíš vedle něj, mezi tím si normálně pokecáš, nemusíš mít u sebe sluchátka, dáš si k tomu ten drink, pivo. My tam určitě budeme, ještě řešíme, chceme určitě stavit třeba i na deskových hrách, to znamená, si mm. můžeš třeba zahrát na dvě hodinky, pak si dát pauzu, dát si na hodinku dvě nějakou deskovku, pak ji zase třeba pokračovat. Je to, je to o té o tý socializaci. Prostě myslím si, že všichni přes covidovou dobu už pak trošku máme jako dost té samoty a být vlastně někde zavřený. Pořád a myslím si, že spousta lidí jako chce a je, je potom hlad prostě. Hmm jít někam s těma kámošema a nebavit se s nimi jenom přes tu virtuální platformu. Chápu. Ten prostor, padlo tady už několikrát, je zaměřený taky na e-sport. Jak na to reagovali český týmy? Případně budovali jste to i na základě nějakých jejich připomínek nebo jejich požadavků s vidinou toho, že tam prostě budou chodit na bootcampy nebo tam odehrávat ty svoje prostě turnaje, třeba online který běželi v covidové době, běželi i předtím, jsou v podstatě nějakou si nějakou pak těch Chlanek. tak je to i něco, s čím se počítá v té aréně? Určitě počítá, teď to záleží na těch týmech, jestli budou hmm. chtít, protože samozřejmě spousta těch týmů už v dnešní době má svoje centra, jasně. nebo svoje prostě gaming housing. Hmm. ale dost často jsou to takové místa, které jsou vlastně odloučené od té komunity. Hmm. To znamená třeba, jsou akce, kdy věřím, že budou chtít přijít sem a využít to, že si prostě zahrajou a spojit to s nějakým meet and greet než že jsou jenom zavření prostě na tom motoru, je to takový odlišný. Když budou samozřejmě takový ten tryhard, že opravdu trénujou, tak určitě asi nepůjdu do toho prostoru. A když budou mít tu možnost budou trénovat někde v tom gaming house, kde prostě nikdo neruší, mají svůj klid, ale naopak, když to bude nějaká taková akce spojená i s tím, že chtějí, aby tam fanoušci vlastně přišli, třeba když ty tam budou hrát nějaký svůj oficiální zápas nebo něco takového, tak si myslím, že určitě ano. A co se týká nějakých těch specifikací strojů, tak my z vlastně víme, na čem ty hráči hrajou. V čem jsou spokojení. Jasně. Takže tam v tomhle ohledu nebyla úplně hmm. potřeba. Jasně. A co se týče toho prostoru, uh, my známe, že ať už prostě z velkých turnajů, že tam ty hráči sedí v těch odhlučených kukaních, tak aby samozřejmě to publikum, který je tam obrovský v těch hmm. arenách, jako tím, myslím sportovních arenách, je, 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 nerušilo. Ale počítali jste i s něčím takovým, aby jako ten tým, který tam prostě bude hrát skutečný oficiální zápas, měl jako maximum klidu a je to nějak odstíněný, nebo je to prostě spojený volně s tím prostorem, kam chodí i návštěvníci? My tam máme celkově sedm menších místností, které jsou pro pět a některé až šest hráčů, a pak jednu velkou místnost pro dvacet hráčů. Takže pro tady ty účely těhle těch týmů jsou určené spíš určitě ty menší místnosti, Jasně. kde z těch sedmi, pět je opravdu uzavřených, kde tam jdeš do té místnosti, hrátí ti telefon a ven ho neslyšíš. Hmm. Není to samozřejmě něco, když tam jako padne nějaká extrémně těžká věc, takže jako neslyšíš trošku, ale, Chlopu, ale, není to prostě, že tam někdo běhá nebo něco si povídá na, chodbě, tak tě to opravdu neruší. A pak tam jsou ty dvě stageové, které tady nejsou úplně takhle oddělené, jsou vlastně udělané spíš tak jako vizuálně, mm. ale je to díky tomu, že když se tam budou hrát ty sportové zápasy, tak vlastně budou mít na sobě sluchátka, který jsme si vlastně pořídili jako druhá esportová akce, velká, které jsou vlastně dělané přímo pro esport. sport mm -hmm. už to nejsou taky ty Sennheisery a tyhle, ty, které byly jako modifikované z nějakých jako leteckých prostorů do toho přes nějaký konektory, ale že to jsou skutečně vyrobený mm -hmm. sluchátka odhlučovací yep. pro, pro e-sportový mm -hmm. turnaje. Co se týče dalších těch částí, tak podle těch materiálů k dispozici o vaší aréně je tam i studio, ze kterého se budou odbavovat nějaký streamy tady chápu samozřejmě to, co ty si zmínil, že je to ve spojitosti s Primou, která se angažuje v těch sportovních přenosech. Počítá se, že to bude ta nová základna, to místo, kam prostě budou chodit všichni ti moderátoři a tam odbavovat ty streamy. Je to to místo, že to vznikalo možná i s tím záměrem udělat tam i to studio. Teda? Ano. Jo, ano, odpověď je ano. Uh, chápu. Co tam mají uh, jinýho třeba oproti těm předchozím nějakým prostorům, ve který ty, ve se pohybovali? Kávovar. No, okay. Uh, to, to, jsem si chtěl říct jako vtip, ale <laughs> chápu. těch prostě, ostatních byla většinou jako varná konvice a Jasný. ne každý úplně uh, má rád. Mě to to teda osobně nevadí za stolik, ale <laughs> spousta rád jsem se tady máte tady kafe z kávovaru. Ne, já jsem se ptal na kafe. Teda z varný konvice, já Jasný. jsem se ptal na kafe. kafe. Tak to nemáme. Tak to je, ale to, si to si ale ty prostory jsou prostě jako ten, tenhle studio je dělaný na míru, na zakázku, hmm. tak, jak jsme ho chtěli. Není to složený z nějakých random stolů, nějakých random televizí, který přineseš do prostoru a pak si s tím hraješ, tak, aby ti to nějak vyšlo a dávalo smysl. Jasně. Ale skutečně tenhle ten prostor byl dělaný prostě v 3D vizovacích, byl dělaný hmm. konzultovaný s architektama, aby to dávalo smysl těm našim požadavkům, my jsme chtěli, aby to studio tak vypadalo, což si myslím, že se podařilo. Myslím si, že brzo to všichni uvidějí i na streamech. Když Ale... se koná nějaká první akce. No, to bych chtěl hal teďka, takže u něj se tam některý dějí, ale dějou se z těch menších částí hmm. toho studia, vlastně my to máme rozdělit na tři části, jedna je takový ten analyst desk, hmm. uh, druhá je takový jedna, jedna rozhoroverej podcastový, prostě pro menší, menší setup a jasně. třetí je klasický jako green screen stěna. Jasně, tak jasně, ta, ta velká stěna, tak tam, je ta, je ta poměrně jako náročnější, tak uh, tam se ještě doleďou veškeré hmm. poslední věcičky a myslím si, že tak uh, rozmezí jako Abych to řekl, tak jako do půl měsíce, měsíce určitě tam nějaká akce odtamtud od bude. Je tohle to časový období, který tady jsi jako vymezil, i to období, kdy prostě pak můžete říct, že ta arena je stoprocentně funkční, nebo tam jsou ještě nějaké části, s kterými počítáte teprve výhledově a budete tam doplňovat? Uh, myslím si, že teďka je tam všechno to, co tam má víc, s čím jsme počítali. Ještě teda má přijít jeden uh, vlastně závodní simulátor, protože tam budeme mít dva. Zatím hmm. tam máme jeden, ale měl by v nejbližších dnech přijít. Což je vlastně taky taková specializace, co tam budeme mít těch hmm. závodních simulátorů tady v republice moc. Není na vyzkoušeních. My jsme vlastně k tomu dostali ještě takovou jako dockstation, nebo jak to nazvat, hmm. ale prostě pit formule 1. Aha. že tam jako máš takový čtyři obrazovky, máš tam taky ty sedačky přesně jenom na taky to otočení, jak mají v tom pitstopu. A je to, je to taková zajímavá future. Sám ještě úplně stoprocentně nevím, jak to bude fungovat, Jasně. ale se volám, že to bude vypadat velice dobře a bude to, bude to super. A je to takový ten wow efekt. Okay. Takže to a potom my budeme my budeme koukat. My budeme koukat hmm. a hledat vlastně něco, co by tam mohlo být a co je zajímavého, ale třeba ten Acer Tronos, Jasně. který tam máme, tak nějaké podobné věci, když vyjdou někde tak my se budeme zajímat o to, abychom je tam měli hmm. a aby to prostě bylo zajímavé pro ty lidi, ale samozřejmě takových věcí se neděje úplně moc, jo. No. nebo nevytvářejí, nesestavují, ale když se něco takového vyklube, tak naším zájmem určitě bude, abychom to tam dostali a dali tu možnost těm hmm. lidem si to tam zahrát. Bavíme se neustále o tom, že tam samozřejmě jsou zváni lidi venku, aby si přišli zahrát nebo jen tak posedět, kouknout na nějaký uh, zápasy. Tak určitě se musíme vlastně stočit k tomu, uh, kolik to stojí, uh, protože i to je dost důležitá otázka. Uh, nechci teďka ani předesílat, protože já upřímně vlastně nikam ještě nevím, kolik to stojí, mm -hmm. ale uh, přišlo mi, že některé podobné projekty uh, na tom vlastně docela jako dojeli, skončili. Tak uh, jak to je teda se vstupem do té do arény, když tam chci přijít jenom sednout, podívat se na zápas a dát si pivo? tak tenhle ten tvůj případ, co si řekl, tak přesně tě bude stát to pivo. Tak to je skvělý. Tak to je samo o sobě jako dobrý vstupní, vstupní jako předpoklad k tomu, že, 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 by tam ty lidi mohli přijít. No a pak, když si teda zahrát, ať už třeba na počítači nebo na nějaký konzoly, pokud tam nějaký jsou. Ale máme tam, to jsme vlastně možná tady nezaznělo, máme tam 55 počítačů, 8 nyní, konzolí, čtyři 4 virtuální reality, ještě ne, ale budou tam ty dva závodní simulátory, jasně. ten Acer Tronos a ještě tam máme vlastně Nintendo v party boxu. Jasně. Takže, když si chci zahrát prostě nějakou hru na některých z těch platforem, tak uh, platím za minutu, platím prostě uh, hru od hry. Uh, určitě ne, hru od hry neplatíš. Uh, my teda primárně nabízíme jako pronájem herních stanovišť, to znamená, tam jako lidi přijdou a logou se tam pod svým účtem prostě a hrajou, hmm. hrajou vlastně na svým. Není problém, když prostě tam budou nějaký nové hry, tak uh, tam vyzkoušet ty nové hry určitě ta, ta možnost uh, bude, ale primárně i co jsme jako seže, tak všichni fungují na tom, že stejně si chtějí expit ty své věci na svých účtech, že nebo dělat ty, protože dneska už tak všechno funguje, že prostě nechceš hrát vlastně jakoukoliv hru, ať už strategii nebo cokoliv, prostě a tam expit nějakého čempiona nebo něco takového, nějakým Random Jasne. účtu, ale chceš to hrát na tom, na tom svým. Že? A, a potom je to o tom, že tam zaplatíš uh, nějakou. Vlastně ty tam přijdeš a celý tam funguje na kreditový systém, ty si nabíješ prostě kredit na recepci, Jasne. na kolik chceš. Mhm. Potom si sedneš a je tam nějaká, jako, bude tam částka, která se tě automaticky odečte. Aby my to zase potřebujeme vůči tomu. Abychom dokázali kontrolovat obsazenost těch míst, že tam někdo nepřijde, je tam tři minuty a zase odejde, když tam potom přijde člověk dvě minuty vlastně po něm a chce si zahrát, a mu řekneme, že už nemá místo, když tam ten člověk vlastně po dvou minutách odejde, tak to nedává smysl. Jasně. Bude to nastavení nechci říkat ještě, jak úplně přesně, protože to ještě ladíme, ale dejme tomu, že třeba 50 hodina tam dostá 99 korun na počítač. Mm -hmm. To znamená, že se třeba strne automaticky, když začnu 50 korun a pak už to beží klasicky prostě jakoby převodem za, na minutu. To znamená, vlastně, já můžu skončit jako kdykoliv a strne se mi prostě kredit za to, co, co odehrou, ale bude tam nějaký ten minimální to, abychom my prostě přebez toho, to opravdu je hrozně komplikovaný mm -hmm. počítat obsazenost a to, aby se přesně neděly takové věci, že tam někdo přijde. A... Takže, takže to tak je 99 korun za, za počítač. Za, za počítač na hodinu, a když se to nějak od odkonzolí nebo od toho. Od toho tam, tam, simulátoru. Jsou, ta, tam jsou potom miny, asi. nechci tady říkat, jako celé cení, stačí na, jako na web a tam je, tam je všechno napsané, mm -hmm. ale to, to základní asi co nejvíc bude všechny zajímat, tak je ten počítač a to je 99 korun mm -hmm. za za hodinu, ale samozřejmě děláme tam i akce, když si třeba bude chtít pět kámošů sednout na celý den a zahrát si, tak samozřejmě to vždycky potom o, o domluvě a napsat, že chceme tady toho a my se s nima nějak, nějak, domluvíme. Když bychom se ještě vrátili k tomu sledování těch turnajů, tak vlastně mě zajímá kapacita, protože tam není žádná jako tribuna, že jo? To, tam, to tam hádám není, takže to je jenom v rámci té restaurace nebo, nebo toho baru, kolik je tam cca míst? Tam je nějakých necelých 80 míst, v tom se oh. se tam je teďka vlastně, že si myslím, že tam všichni budou sedět Mm -hmm. uh, umím si představit, že jsou turné, zvlášť český turné, to tam prostě poběží na té velkoplošní obrazovce, ale uh, ani uh, vlastně v e-sportu neběžejí nějaký super zajímavý zápasy každý den nebo každou chvíli, aby tam mohli běžet. Tak jak řešíte právě to, když třeba, já nevím, tam se ozve nějaká skupina lidí, že se tam chce sejít a chce se koukat prostě na něco bizarního, řekněme, i když třeba Tetris je dost zajímavý, a upřímně, ale třeba chtějí sledovat mistrovství v Tetrisu, tak jste ochotní tam jako pustit, nebo na jaký bázi vlastně ta domluva probíhá? Určitě jo, určitě, jak, jsem říkal, ten prostor je prostě pro lidi. Mm -hmm. Nemůžeme úplně vyhovět každému jednotlivci, Jasně. ale když se sejde nějaká skupina třeba deseti lidí a napíše, hele, chtěli bychom se tam mít kouknout na turnaj, nevím čem, v třeba, taky to úplně není ta jako standardní hra, kterou tam budeme pouštět, protože prostě pravidelně tam asi nejčastěji pohybíží Counter-Strike, Lolko a taky ty nejznámější tituly. Mm -hmm. Ale napíšu, hle, chtěl bychom se příští týden v sobotu, je mistrovství něco, já se podívám, nemáme tam žádnou akci, není to problém, přijďte, pustíme vám to tam. Mm. Což, což vlastně jako nabízí i to, že ačkoliv jsme pro e-sporty a herní, tak určitě tam budeme chtít jako dávat i zápasy z, z nějakých sportovních akcí, když tam nebude zrovna v tom schedule nějaký hmm. uh, super zajímavý uh, e sportový program a poběží teďka třeba oblíbený Oktagon. Hmm, uh, tak samozřejmě my jsme komunikaci s OKTAGONem, řešíme prostě nějaké možnosti toho. Víme, že potom je poměrně poptávka přetahala, je poměrně malá, že jo, a užít si to někde s pivkem v ruce, s jídlem a, a povídat si o tom, než vlastně doma uh, před obrazovkou. I don't know. Tak i něco takového bychom chtěli, aby hmm. ten, i ty sportovní věci, které budou zajímavé, ale říkám, že primárně to je sportový a herní. Ale když se to bude hodit do toho Cháme. schedule, tak, tak určitě tam budeme dávat i tyhle věci. Umístit Arenu do obchodního centra, který má nějakou zavíračku, bývá trochu ošmetný právě z toho důvodu, že některý přenosy můžou být z jiných kontinentů, může posunutý ostatně i ten Oktagon, často běží i vlastně jako dlouho do noci třeba. Tak jak máte vyřešení tohle? Jak ty diváci tam budou nějaký vedlejší vstup nebo jak je to udělané? Hmm. Teď si narazil na zajímavou věc, protože my vlastně ani nemáme přímo vstup z obchodního centra. Aha. My máme vlastně schod vedle. Jo, tak Ale, to <laughs> ale jsme jo. jako být součást toho obchodního centra, mm -hmm. ale máme samostatný vchod no, a máme vlastně samostatný chod hnedka vedle autobusové zastávky, že asi jako tři kroky od ní. <laughs> takže to je hodně takže důležit, tím pádem to je to, tohle je ta obrovská výhoda na tu otázku, co ty jsi se ptal, že jsme tak trošku páni svého času hmm. v tomhle. To, to zná, když máme otevíračku od 11 do 11 když akce poběží díl, budou tam lidi, tak tam prostě zůstaneme a budeme zavírat, až, až ta akce skončí. Takže prodlužování zápasů, dost typický pro e-sport, na to jste připravený tímhle způsobem. Přesně tak. To je, to je fajn. samozřejmě v rámci jako toho, co vy tam nabízíte nebo budete nabízet, tak to vyžití, to jsme tady popsali celkem jasně. Já bych se možná vrátil ještě na ten začátek a vlastně ten koncept toho, kdy to jako vznikalo. Samozřejmě nechci po tobě vůbec žádný jako částky, to jako, jako samozřejmě chápu, že ne. Ale možná pro lidi, kteří nás sledují, kolik takovýhle projekt jako stojí? Jsou to jednotky nebo desítky milionů? Jestli to vůbec jako je možné komentovat, protože to je celkem jako zajímavý. Desítky. Jsou to, jsou to desítky milionů. A uh, myslíš, že se ta částka, kterou prostě do toho bylo investováno, že se bude vracet třeba i, já nevím, skrze nějaký, řekněme, akce prostě lidí, kteří si to pronajmou celý? Je i takováhle možnost tady uh, v té v v aréně jako mít? Uh, určitě je, ale prostě je to vykoupený tou cenou. Chápu. Prostě my jsme součástí obchodního centra, a tam máme nějaké domluvené smluvní podmínky s hmm. nima a ty musíme my dodržovat. Hmm. To znamená, naším zájmem úplně není tam mít, řeknu, 50 do roka zavřený soukromý program, protože by to i jako popíralo tu... Chápu. Ten smysl té arény, ta arena je prostě pro veřejnost, ale může se stát, že čas od času, když někdo bude chtít hmm. prostě nějakou soukromou akci, taky tam udělat. Ale my jsme schopni ty soukromé akce dělat i tak, že tam určitý části jsme schopni oddělit. To znamená, tam může běžet soukromá akce třeba v té lounge, kde je ta barová část a tak, ale vlastně ty počítačové herny, konzole a tak můžou dál běžet vlastně pro návštěvníky. Hmm. Uh, máte třeba nějaký signál od uh, dejme tomu, organizátorů nějakých velkých esportových akcí, že by to právě chtěli oni využít? A to jsou většinou takové ty akce, kdy tam prostě přejde celý tým, úplně to rebranduje, prostě nasází tam vlastní reklamy, vůbec není vidět, že to je uh, Vodafone Playzone Arena ale prostě něco naváze nějaký turnaj. I tohle je pro vás jako průchozí věc, nebo spíš se to asi řeší na, na nějaký jako bázi, když se někdo ozve, ne? Přesně tak, tyhle ty věci se řeší dost individuálně hmm. podle těch požadavků, ale ten konkrétně třeba ten Vodafone tam odsaď nemají jak dostat, protože je to i nad dveřích všude a, <laughs> a je to prostě titulární partnerceji akce, co celý název není Playzone Arena, ale Vodafone Playzone Arena, hmm. takže to ale ten pr prostor je prostě modulární a dá se s ním dělat, jak říkám, je to prostě individuálně na základě hmm. požadavků těch klientů. Dobrá, no tak já myslím, že jsme to asi popsali do detailu. Pokud samozřejmě máte vy nějaké otázky, tak buď to směřujte do komentářů, případně byste vyrazit se na tohle místo podívat. Dneska v pátek 20. vlastně nevím, 9. dubna už teda normálně ostrý provoz od rána, všichni můžou si přijít najíst, nezbyt od rána od těch 11, najíst, napít. vajíčka ještě neděláte. vajíčka ještě neděláte, <laughs> chápu. dobrá, no tak jo, no tak moc díky za tvůj čas, že jsi, že jsi dorazil. No, já děkuji za pozvání. Ojedinělý projekt představit, no to je samozřejmě čest na naší straně a budu vám držet palce, protože i jak jsem v tom úvodu naznačoval, ne všechny podobné projekty dopadly dobře, tím fakt nenaznačuju vůbec nic, ale aby to fungovalo, tak hodně štěstí a třeba napište, pokud se tam vyrazíte někdy podívat. Díky moc. To byl rozhovor a teď pojďme na další část tohohle vidcastu. Protože to nechce uvít ani Jirka, ani Honza, tak to uvedu já. Vítejte v závěrečné části tohoto videcastu. Uh, Upozornění pro nás všechny, pokud jste neviděli jiné části tohoto vidcastu, prosím, přetočte na samý začátek a uh, můžete nám tím projevit uh, nějakou úctu. A pokud uh, na to úplně kašlete, protože jste na internetu, máte tady Myšmaš. Uh, co jste si připravili, respektive co jste zažili? Já, já, já začnu Jirkou s dovolením. No okay. Protože, uh, jako jsem říkal, to jsem vždycky zase Ne, vůbec, já ale, zlé, ale Jirka, tě... Jirka tady nebyl a neoblažoval mě. Je, přesně. <laughs> Ty jeden doma zavřený Neoblažoval mě, protože Jirka přesně uh, marodil, laboroval s covidem. Jak nám prostě na začátku, tak to nebyla taková ta jako virovská, ve který prostě můžete uh, jíst v posteli a během toho sledovat, co se děje na, na Netflixu. Ale přesto, co tam máš, Jirko? Něco v mošničce? Na něco jsem koukal přece jenom. Jednou věc mám s HBO Max, i když hmm. ji nemůžu úplně bez zbytku doporučit, ale třeba vás uctí víc než mě. Je to film, který se jmenuje Rozmarný duch. Je docela dobře obsazený, to je konec konců důvod, který mě přilákal k sledování tohoto toho dobového snímku. Je to taková rozverná komedie z roku 2020. Já jsem o ní neslyšel upřímně řečeno, dokud se v nabídce HBO Max neobjevila. Je to příběh manželského trouhelníku, podaný, ale rozvernou hravou formou. Je to zpočátku o manželském páru, ten prochází, dejme tomu, nějakou krizí, situovaný je to někdy do 20. možná a 30. let a účastní se nakonec ten pár společně s nějakou další dvojicí spiritistický seance, při který vyvolají ducha bývalý přítelkyně toho muže Aha. a ta do toho, jako, do toho páru nějak vstoupí. To médium v tom filmu hraje Judy Dench, to je moje oblíbená herečka, mám jí rád, je to důvod, proč jsem si to pustil do značné míry. Prostě zajímalo mě, jak se popasuje s komediálním žánrem, protože si ji většinou spolujeme spíš dramatickýma rolema. Ne vždycky, nenutně mm -hmm. a nevyhnutelně, ale ona byla ten důvod. A pak to byla Leslie Mann, což je herečka, kterou jsem tady před časem chválil, životní partnerka, dívat. manželka, pokud vím, družka minimálně... Uh, mýho oblíbeného producenta, režiséra, scénáristy mých oblíbených komedií, filmů jako 40 na krku nebo Zbouchnutá, jehož jméno jsem Jad, Jad Tak jeho, jeho to. Ale prostě teda ten film nakonec takový jako... Jako nic moc. Jako vlastně nedokoukal jsem to. To je asi Aha. to nejjednodušší, co <těk> to je většinou k tomu můžu říct. jako dobrý hodnocení jako film. Prokouzal to jsem stačí. se někam do třetiny, prostě mě to, neudrželo to moji pozornost. Aha. Nebylo to špatný, líbila se mi ta atmosféra, ta nálada, mám rád tu dobu, takže jsem si jako užil takovou tu jako historickou přímě, to bylo všechno jako fajn. Já dokonce myslím, že to je nějaký remake, nebo že to je film, který vychází z nějaký premisy, která už v minulosti někdy natáčná natáčená byla. A mělo to jako takový náběh na takový ty jako jiskřivý, trochu praštěný komedie, prostě černobílý, ale nakonec to prostě nebylo ončo. Na Netflixu jsem si ale našel nějaký jako vynahrazeníčko, abych tak řekl. Typů tady mám víc, jako které mám v nějakém svém seznamu věcí, na které se chystám, třeba na seriál Žhavý Linky, což je vlastně nízozemský seriál, pokud se nepletu, který pojednává o uh, nějakých těch Callgirl nebo prostě takových těch erotických telefonátech. Okay. Ale to jsem, to jsem zatím neměl čas skouknout, uh, ale viděl jsem dvě jiné věci. A samozřejmě ani jedna tady nezůstala jako v tom seznamu těch uložených, takže to se to úplně s tím skvěle pracuje, že no pak nevíš, jak se ten film jmenuje. Pardon, já už to prostě, kde to je? Ne, já to prostě já nenajdu. Jsem nenajdu. Já chtěl zrovna mluvit, no, že ten Netflix má tu navigaci úplně no, neskutečnou. HBO Max je úplně teda jako sparchantělá aplikace. Strašný, já ne, úplná, já se tam, tam prostě demence. najít třeba novinky ale, nebo najít no, něco, co si viděl. Pomáhají, no. HBO Max, no to, já ti můžu pomáhat, tím, budu říkat nějaký jiný věc a ale prostě aplikace na Apple TV, HBO Max, jako je velice podobná tomu, co je prostě klasicky na iOSu, ale jako ty vole, mě se prostě nikdy stane, že jako zapnu tu aplikaci, která teda nebyla jako kilnutá, takže prostě jako se jako zapne tam, tam kde jako byla. Hmm. A dám jenom jako o jednu zpět, normálně na ovladači, prostě, aby se vrátili zpátky do nějakého jako menu. A ono už se to ale vrátí zpátky do menu té Apple TV, protože Prostě tam jako je rozběhnutý film, nějaká trochu nabídka, ale působí to jako prostě už nějaká další vnořená hmm. v nějaký... To je, to je tak dementní navigace, tam se jako nedá nic najít. To. Hmm. Našel jsi to? Našel. Ale je to dvoudílný dokumentární drama, minisérie, jmenuje se Jimmy Seville, britský horor, a je to příběh takového britského stříčka Jedličky, televizního moderátora, který z obrazovek nesl asi 40 nebo 50 let, dělal Top of the Pops, to je pořad, který si myslím, že i některým hudebním nadšencům i tady u nás, ve kterém vystupovala spousta známých anglických kapel a interpretů, a dělal taky pořad pro děti, který se jmenoval Jimmy Will Fix It, Jimmy to Zařídí, ve kterém plnil jo. přání dětem z Velké Británie po desítky let, bez přání jo. ten pořad běžel asi 30 let. Já jsem příběh toho člověka velice povrchně znal, ještě předtím, než se ten dokument objevil v nabídce Netflixu, proto jsem na něj byl zvědavý, protože jsem si matně vybavil, jakmile jsem ten snímek zahlít mezi novinkama, že jsem o tom člověku čet asi před deseti lety. Protože si myslím, že to je co, co A, deset let, co on zemřel a krátce po jeho smrti si zjistilo, že on v rámci velice propracovaného systému hmm. znásilňoval po celý léta, snad od 60. nebo 70. nejpozději let až někdy do nového tisíciletí desítky, možná stovky dětí, dětí v nemocnicích, dětí z dětských domovů, hosty tý svý show a že to byl opravdu jako, jako dňábel v lidském těle, někdo, kdo se dokázal přetvařovat celý život. Ten jeho příběh je jako mimořádně zajímavý, stejně zajímavý jako odpůdivý, protože on umíral jako milovaná hvězda jako milovaná hvězda, která ani nebyla jako za Zenitem. Z našeho pohledu je to asi docela i zvláštní, jako zkusit se vcítit, do jaký, jako, jako, jaký požíval prostě slávy, protože to není taková ta typická mezinárodní celebrita s ohledem na to, čemu se věnoval, co dělal, ale ta, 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 ten šok, který lidem v Británii způsobil, byl asi tak stejný, jako kdyby prostě zjistili po smrti Dády Patrasový, nebo ještě páňky Haniči něco ví, že prostě celý leta jako systematicky prznila děti a měla na to vypracovaný nějaký super sofistikovaný systém, mm. která no, se zaměřila na ty nejmladší, přičemž on se těšil po, po, po dlouhý léta pozornosti prostě těch jako nejznámějších, nejvážnějších mm, lidí, vlastně, jo. Jo, včetně britské královský rodiny. Jo. Byl mm. to blízký přítel prince Charlesa, který se s ním radil doslova o svých jako státnických záležitostech nebo povinnostech, jakým způsobem hmm. má co sformulovat napsat, kde má jak vystoupit. Těšil se opakovaný jako společnosti uh, Margaret Thatcherový, když uh, poprvé navštívil Jan Pavel II. Velkou Británii, tak mu udělil nějaký jako mimořádně vysoký řád za zásluhy, který se uděluje jako mm, necírkevním, prostě lidem nebo lidem mimo, hmm. mimo církev a tak dál, takhle bych mohl pokračovat. Just, ja ten dokument je samozřejmě jako znepokojivý, postupně odhaluje celou tu pravdu, rozkryvá vlastně tu masku jeho, ale i tu fasádu, kterou si budoval, i ten systém jako takový vypovídají tam pak, pak, prostě samozřejmě i, i, ty jeho oběti. Určitě mě k tomu nepřilákala nějaká jako morbidní fascinace tím tématem, jako spíš skutečnost, že jsem jako chtěl samozřejmě poznat ten příběh, ale že mě na tom jako upřímně zarazilo, jak je možný hmm. něco takového tajit po tak dlouhou dobu tak úspěšně a co všechno udělal pro to, aby to utajil, že jako po celý život vlastně jako mohl působit místy jako výstředně, nebo že dělal nějaký kroky a že to tak jako přišel jako slepej ghostly, nebo že se to stalo tak jako nedopatřením, ale za vším je ve skutečnosti super propracovaný systém, který mu tohle jako umožňoval nejen dělat, ale především to ty dlouhé léta tajit. No a poslední věc, o které jsem chtěl mluvit, je horor, který jste možná viděli. Jehož jméno si samozřejmě jako jakým mým dobrým zvykem taky nepamatuju, takže možná budu potřebovat pomoc. Mám pocit, že byl taky na Netflixu. A je to, jak se to jmenuje? Jo, Vyber nebo zemři, aspoň tak je to v originále, choose or die. U nás se to jmenuje snad jako život, nebo, nebo, vyber, nebo život, nebo smrt, nebo či jak je to. No, já to pak najdu ještě. Je to příběh inspirovaný videohrama. To je ten důvod, proč, proč jsem to vyzkoušel. Je to inspirovaný fiktivní videohrou. Je to o klukovi, holce, který se... Ano, rozhodnutí nebo život. Děkuji, Zenku. No, jsem ve formě. Jsem v pořádku. Klukoví holce, který se prostě dostanou na stopu nějaký starý videohry, doufají, že když jí dohrajou, tak se dostanou k penězům, který oba potřebují, ale ta holka, když to rozehraje, tak zjistí, že ta hra začne ovládat její život a ona prostřednictvím té videohry ovládá svůj život nebo lidi ve svém okolí, ať už je zná nebo nezná. Ve své podstatě je to určitý druh jako slasheru nebo gore jako byla třeba kostka nebo ještě líp so, protože ona plní nějaký jednotlivý levely, ta hra se vždycky přihlásí jednou za den, záleží na tom, jestli ona uspěje nebo ne. Myslím, že jako velkou, velká škoda, že filmaři vsadili na jako takovou tu nechutnost, jo? že hned prostě v první scéně někdo prostě poliká střepy jo? a, jako a, a, takovýhle prostě různý jako dobrůdky tam jsou a la, la so, protože ten nápad zatím mi přijde, že skytal mnohem větší potenciál. tam jako hned několik těch scén, ve kterých se jako dějou fakt zvláštní věci, než ti dojde hmm. Jako, jakým způsobem funguje ten svět té videohry a jakým se jako podepisuje na tom, na tom našem reálném světě. Ale ten výsledek je takový jako neurazí, nenatkne prostě film z Netflixu. No. Prostě, hmm. když si to předplácíš, tak si to pustíš, ale není hmm. to něco, o čem bys básnil. Hmm. Hmm. To pojde. No, já říkám vždycky, že si toho Zdeňk Jirku teda odvideme, ale teď se mu chci vlastně omluvit, protože já ho poslouchám jo, tady hodně na, jako náruživě a dost často se taky inspiruju. No, jo, musím to, říct, to. že jsme koukali doma teď na, to, na ten ano. japonský seriál s těma dětma. S těma dětma no, tak, plánu ještě. No, jsme tak vypustili. kluci to milujou a, a už jdou, jdou, taky občas kouknu s tím, už nakupovat? Tak jo, tam jsou dva a půl lety děti. Je pravdě, Takže vlastně. kluci už, ty už to mají na háku, ty už jsou schopní odjet, odjet, na chodov a tam prostě si dát jako Nevím, nějakou sérii nějakých nákupů a před seri nákupů. <laughs> tak kdybych jim dal dlouhý seznam, tak to všechno zvládnou bez problémů. Nebo si dá i napi prostě někde druhý, starší vašíka I a ten už je koupi, schopen koupit Minecraftu cokoliv. No tak teď si mi zřídili ty karty, že jo, platební, tak to no, už jsou inčí, no, jo, jo. vlastně vidíš, no, tam Revolutu má kartu už. Uh, takže tohle a druhá věc, Tokyo Vice, uh, jsem vlastně čekal, až to bude, to jsem měl prostě počkat, no, to, to byla velká chyba. Uh, to si mě zvyklal, byl jsem z toho nadšený a teď prostě trpím. Ale to týden, ale zase to je HBO. U nás to je v Americe. Tam no. V Americe to mají po dvou dílech. Tam už to je skoro jako celý. A je to vlastně nelegální to stáhnout nebo ne? Když si jako platím HBO. Je to nelegální. Asi je to nelegální. Jo, ne, ne, zase, je prostě, to já nelegální. Vlastně, rozumíš? No, je to, asi je to nelegální. Ale nevím, jak já to funguje, neví, ale nepůsobí to, já to úplně. <laughs> jako. Je to nelegální. Takže, takže prostě Američani nebo vůbec Bůh ví kde, kde, to vše, už všechno mají a já jsem furt už dílu a to je fakt super. Jako ten Tokyo Vice vypadá, vypadá božský. I když mám takový pocit, že, se nás, jako, že, nám, že nás někdo chytne za slovo, protože sdílet je to nepochybně nelegální. No. no U tak sdílet, jasně. Ustažení pro vlastní potřebu, právě jako takovým tím způsobem, jakože že ty to dál nešíříš. Mám takový pocit, že jako český zákon to ale já jsem to myslel, tak, že vlastně mor morální, no dobře, morální věc je jiná věc, jo? Že, že si platím to HBO, no platím si ten seriál, funguje no jako no. Ne, jako čekat, myslím, musím že čekat, myslím, čekat, myslím že jako, jako definicí práva, myslím, že jako je No, ale prosím jako to, ale ne, to, ale... Ne, nenahrávejme na smeč prostě všem těm trolům, který se prostě snaží jako... jako legitimizovat já, něco, já, co se, smysl, jako... já se snažím nás tady dostat z toho, že nás zastaví. Jo, že nám někdo vysvětlí, že to není nelegální, protože protože pro vlastní já nevím co. Jo, hele, prostě, ale asi to není ten způsob, jakým to, ne, to člověk má konzumovat, To určitě ne. Jo, takže jsem chtěl jenom ten Tokyo Vice, čekám prostě, jak to dopadne. Teď se snažím najít jméno toho herce, toho kluka hlavního. Ansel hlavního. Elgort nebo nějak e, Výborný je. A on teda hraje teď v tom novém Spielbergovi. Jestli jste to viděli ve Side Story, udělal remake mm -mm. Uh, Spielberg, tak to je, taky, taky tam vlastně hraje hlavní roli. Tak to mě teda jako nadchlo, bohužel teda musím čekat. Uh, proto se nechci vyjadřovat ani k dalšímu, nebo ani koukat na další, na další nový seriál We Own This City, to je nová kriminálka z Baltimoreu, takže nový Wire, doufám, Jasně. že to bude, to bude jako fakt velký, navíc tam hraje Punisher. Uh, tak, uh, tak to je zatím jeden díl, to prostě fakt budu čekat do měsíce a pak to si jdu celý jako za večer. Hmm. Um, to za to určitě bude stát na HBO taky byl informátor, jestli jste to slyšeli. Nebo jste ne. Není to Není to, maďarský? To je strašný. Mě to, docela zaujalo, to mám uložený to jako v, normálně. v jako nějakém to-do listu. Jako neviděl no, jsem tak... to z toho ani, ani pret, ale to je se někdy v 80. letech v Maďarsku. Že? Ho? Říkám to je správně. To 80. Leta. Maďarsko, nějaký, nějaký kluk kde studovat na vysokou školu, je to chytrý nějaký šachista a ještě ve vlaku do té Budapešti, když jede, tak ho tam osloví Estebák, policajt a vlastně ho eh, donutí ho, prostě spolupracovat a musí donášet na, se svého spolužáka, který je členem nějaký odbojový, ne odbojový, protirežimní skupiny. No a on to hraje jako na dvě strany. No a je to prostě strašně naivně napsaný. To je úplně absurdní. Celý ten první díl je, samozřejmě on ještě na tom, nádraží potká tam upustí tu fotku, kterou dostal z toho kluka, jakože teda tohle hlídej a zvedne nějaká slečna, prostě, která mu ji takhle podá. A to je přítelkyně toho kluka, který opak bude hledat. Jo. Který opak no bude, to je ale ještě jednou náš náhoda. Takhle se strapnit prostě v tom agentování hned na začátku. tam jsou ty, no a to by, to by se voří, mu to podá stát. jako otočený, jo, že, že, že ho jako nevidí. Ty, Teď celý ten první díl je o tom, že že teda oni, ta parta má nějaké jako letáky vytiskla a teď je chce jako rozdistribuovat prostě no, jasně. a prostě dostat do světa a policie tomu chce zabránit, nakonec se tomu nějak zabrání a ty vidíš ty letáky, jak tam teda potom na konci lítají, letějí prostě tý, na té koleji z okna a na těch leták je, na těch letácích je napsáno stop vládě. To je prostě Stop A4, vlády. na který není nějaká jako, nějaký sdělení, nějaký jako motivační, jako nějaký prostě malý textíky. Je tam něco takového, je tam prostě pryč s touto vládou. Takže ty se v 80. <laughs> snažíš dostat k Exoroxu, abys tam napsal něco takhle <laughs> banálního. A prostě. To je to protirežimní heslo. No, tak, takže jsem, jako vlastně jo, ta výprava, he, on to prý režisér, který se narodil v roce 92, tak já si myslím, že to je to jeho, jako, jeho, drží, jeho představa toho, jak, hmm. jak, jak, byl, jak, jak, to jaký, já bych z, si můsocík. třeba no, jasně, no. jako prostě popisovat. A je to v tom ta najvita, jako no. vidět, a ono to je jako docela dobře natočený, tam jako, socialismus. Když taky, jak to vemu, honičky v taxíku, jo, v prvním dílu, prostě, 80. léta, Haničky, tak si on tam musí prostě toho kluka jako... Žiguli, kluka, toho sán, kluka musí jako domnát, ten druhý dva že Protože on někde převzal ty, ty letáky, tak on zastaví tak taxíka, hej, sleduj to auto. Prostě jedou si Hezký, je to je jako je dobře natočený, ale no, viděl jsem dva díly a už fakt nemůžu dál, mm. takže jestli si to dáš, tak No to tak neudělal jsem tomu dobrou reklamu, asi si pustím radši znova lásku z pasáže, nebo kamaráda do deště, nebudu ti lhát, prostě, protože no, jak tam není vacilík. To celík. určitě, třeba, já jsem třeba na to dost často jsem myslel na svět pod hlavou české, jo, který no, byl výborný no? a mám pocit, že měl i nějakou jako hloubku, nějaký přesah. A vlastně myslím si, že tohle jako daleko horší. Jo. Takže Maďaři, no, tohle se jim nepovedlo. E, tak, tohle byl informátor, co jsem tam měl ještě? No, já jsem to jinak moc nekoukal, protože teď začalo být hezky, takže už chodíme s dětma na hřiště, takže ty odpoledne trávím trošku jinak. Jo, svět české animace, to je výstava. Světy české animace. To vás ještě asi zajímat nemusí, ale pro, pro diváky, kteří mají trochu odrostlejší děti, třeba 5, možná 7, tak si myslím, že by tam mohli vyrazit i do Holešovicích. A je to, je to až do 3. července, a je to vlastně taková příjemná, skromná celkem výstava, ale trošku interaktivní výstava o české animaci. Mm -hmm. Jsou tam přesně ukázané ty metody českých animátorů, ať už historii nebo, nebo, nebo teda, jak se to dělá dneska. Jsou tam ukázky těch technologií, nejenom, že tam vidíte prostě nějaký setupy těch scén z, z ploškových animací, nebo prostě různých e, jako figurek, ale jsou tam vlastně i praktické ukázky, jsou tam workshopy o víkendu, takže pro ty děti to bylo parádní a já jsem tam viděl jako zajímavé věci. Je tam jako bylo by docela, asi napadlo mě, že by bylo hezký, kdyby tam byl nějaký herní koutek, a pak jsem si říkal, tyhle, to, to fakt ne, vlastně už jsem to viděl v každý výstavě, nějaký herní koutek, jo, aby tam byl, byl, ukázaný nějaký někde Tetris, nebo, nebo tady třeba nějaká hra od Amanity. Je tam aspoň na zdi teda ukázaná, ukázaná Amanita, že tam jsou věci jako z Kriegsů a z Happy Game a podobně, ale jako vlastně bylo to zajímavé v tom, že jsem se dozvěděl já, jako jak se dělali dřív animace, ten, ten Zeman a podobně. A kluci tam viděli, viděli prostě se taky něco naučili. No, Zeman si. má na kampě samostatný muzeum, super. No, jo. No a poslední věc, přece jenom jednu hru jsem vytáhl. Selako, říkám to něco? Mně to něco říká, ale... Jo, to, jo, to je nějaká ta akce. To je, je, ta to je to taková, taková retro, cínečka, okay. která je na GZ DOOMu. Aha. To znamená na starým důmů. Které... teď doufám, vidíte pár záběrů z nějakého krátkého videa, který udělali. A tyjo, vypadá to božsky. Fakt, jako je, to, je to udělaný vlastně Dům meets FEAR. Mm -hmm. Takže tam je normálně um, jako destrukce taková nějaká jako příběhová akce. Text fetel. Uh, ajíčko slušný, tam příběh. Jo, je to fakt jako film. Hmm. A má to výjít. Vlastně nevím, kdy to má výjít, ale v červnu bude Summerfest, tak tam bude demo. Ale oni pro patrony udělali, udělali prostě patronovský hmm. demo, to znamená, když je podpoříte, dáte jim prostě 250, tak, tak vám pošlou demíčko, podepíšete NDAčko, pošlu vám demíčko a jsem nadšenej. Jako fakt to byla, už z kraje roku jsem je sledoval na Twitteru a pro mě to byla, pro mě to byla jedna z nejočekávanějších her tohoto roku jsem trošku jako rozpacích třeba z, těch, z těch, nepřátel, kteří hmm. tam jsou přece jenom trošku rozkostičkovaný, ale jinak to, co tam jako udělali s, jako s Doom Engine, starým, samozřejmě předělaným do toho GZ Doomu, to je velko lepší A fakt myslím, že to bude dobrá věc, dobrá hra. Hmm. Super. No tak já toho nemám mnoho, protože jak říkal tady Honza, tak samozřejmě ano, už je hezký počasí, tak se chodí ven. Chodí s kočárkem. co s kočárkem, to tak ona už jako tak se snaží, už jsme byli na pískovišti taky, že jo. Dokonce, když jsme byli na lipně během, během velikonoc, tak uh, se dítě dokázalo během velice krátkých chvilky naučit klouzat se na klouzačce. Takže prostě se klouže na klouzačce. Takže velká radost, ale samozřejmě velká bolest, protože hmm. tisíckrát je málo. Takže vlastně tam, tam byly prostě dvě hodiny, jo. Prostě jsme se klouzali, já už jsem měl ruce jak opičák. musíš zvedat, vlastně, ještě to, dětě, no, no, to bylo. Tak takže, to obdobnou, takže jako, to bylo fajn a samozřejmě jako... Ale pak přijde zase puberta tam je to taky, jo. Mělší, taky Pak bude zvedat to když přijdeš na dranej domů. Přesně. A dá tě do postele. Jako, že já každý den úplně na No tak to je, to teď, ale můžu, čo by tě nezvedlo. Já si přes na vesnici pěkně do baráku, tak tam pak budu chodit do hospody. tak to je takový jako legrační jako s tím, s tím dítětem. vlastně došel jsem do toho bodu, o kterém už mluvil, to si vzpomínám, Jirka právě, když měl jako uh, Magdalenku zhruba ve věku prostě Leontýny, nebo tak, jak jako rostla, že jako je hrozně fascinující sledovat ty pokroky, které to dítě je schopné dělat jako na ploše jedinýho dne v podstatě že jako já ráno odjedu, ještě neumí prostě slízt z gauče, vrátím se domů a už umí slízt z gauče. A to je prostě úplně... Jsou to počítaný pít, ty vole, pecká, od... Od... <laughs> do milionu prostě, stát, prostě fakt, fakt, to je jako takhle hrozně jako zvláštní, nebo zvláštní, jako zajímavý a fascinuje mě, jak vlastně jako hodně mluví, jakože i bych řekl jako na svůj věk, že jako hodně mluví, už jako má spoustu jako slovíček, spoustu jako jejich legračních slovíček, že se všem asi chce hlavičku a takovýhle, jako, jakože Čelem, jakože důc, tak jako dý a tak. A byli musím, jsme u mých rodičů podouží, ti dobrý no, no, no. po dobrý Poznamenaj je si ty slova. Po, poznamenaj no, si ty slova. Já si já, tady já vedu poznamen, ten já mám, slovník já mám zapsaný, já mám z češtiny do magdalenštiny protože já, já mám zapsaný. se to pak jako ano. střídá pak už to prostě nepoužívá to, to dítě. to mám mám to zapsaný. Teďka jsem tam nezapisoval B, což jsou braille, ale to tam musím dohodit, takže B jsou braille. D je hlavička, ale uh, že no, dí, protože ona to má jako a prostě dý, Takže vždycky kohokoliv prostě potká, tak to je jako její nějaký asi sbližovací rituál hmm. nebo něco takového. Takže prostě mojí mámu chce furt dý a mýho tátu furt chce dí, když je vidí po nějaké době. Ale uh, vtipný je, že se jí jako mění strašně spánek, jak to prostě u těch dětí bývá, že už jako to nejsou ty dva spánky za den, jak prostě hnedka dopoledne ještě, že jo, a pak někdy odpoledne prostě před, před tou odpolední takovou nějakou jako rutinou. To do toho už dělá trošku. tak, tak, tak je vlastně jako vtipný, že s tím hrozně bojuje, takže jako usíná prostě za, za chůze, za jízdy, když prostě někde jedem, tak prostě si povídá s celým světem a štěká na psy a podobně a pak takhle ruskneš a ona prostě i s krupkou v ruce jsme prostě hmm. v, jako, v, kočárku, ale byl by je to uspávání, že? zase se vrátil takový, jako, taková fáze a většinou prostě jako domů, tak, aby se mi aspoň uspával, abychom jako spolu strávili aspoň nějakou dobu a, a, teď je to zase prostě mega dlouhý, trvá to strašně dlouho, fakt třeba hodinu a půl prostě uspávání a nejhorší je, že Hodinu a půl, jo. Hodinu, určitě. A nejhorší je prostě, když už, jako, už to vypadá nadějně, mezi tím já už jsem třeba třikrát usnul a, a třikrát jsem se probral, že jo? Prostě já, jako tak jako, já jsem schopný usnout kdekoliv, tak včera právě to bylo úplně jako neskutečně, že se prostě leží, už jako klid, už měl i zavřený oči, už jako takový jako sklidněný dech prostě, jako jo, po té, co jsme se lechtali a všechno, aby se jako vybila tak jako leží a já už jako se chystám, tak tahám ten telefon a píšu Markétě do býváku, že už jako dobrý, že jdu, jo, já sledu na, na chůvě a směju se vám. A najednou to dítě prostě vyndá, prostě dudlík z pusy a začne hřovat úplně. Ne, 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 ne. To je tás, to, já jsem vždycky znal úplně ty pohádky na spomnění, je, to ráno, ale se i tetka v ráno, no. jsme to třeba přečetli ty ve 50 furt, krát za sebou, úplně, vydla z Hele, toho, knížky, úplně z toho, tam úplně vlastně vždycky úplně v komatu. Všech, no. A samozřejmě dítě <laughs> se neustále ptá, co to je, takže prostě, když jako nechce spát, tak ji většinou prostě, jako se smějem na hlas, to stačí se jako zasmát a dítě prostě se směje hodinu aby se vybila, anebo prostě chodíme po ložnici a prostě ukazujeme si věci. Takže já malýho Kim Jong-una nebo Kim jong -il ukazoval na věci, tak prostě Leontýna furt chce vědět, co to je. Takže... To, A... to už musel všechno identifikovat. Ne? Pořád. Se... A ona to, ono to dělá furt. To, to zapomene. Jasně. A... Zapomene, jo. Takže musí znat, A, takže to jako to spíš prostě to pořád zajímá. Jakože pořád chce slyšet, tak... že to je kitka. Jo. Pořád je to kitka. No to je taky kitka. No, to už jsme tady měli, to už je kitka, to už jsme, to jsme jako viděli. Aha, aha, tak odejdeme dál. A tam to, to je kitka, to už jsme si řekli čtyřka. Takže, takže tak, ale je to vlastně jako hrozně hrozně super. No a jinak nic, no tak byl jsem na tom Lipně, to byl vlastně velikonoce, to jsme tady ani nechlo, a, a nepovídali. Hmm. Překvapilo mě, že Lipno, byť jako to asi chápu, a, protože je tam jak sjezdovka, tak samozřejmě jako vodní nádrž nebo prostě přehrada, tak jakože to může fungovat celý rok. My jsme tam byli prostě v tom období jako dubna, kde je to tak mezi těma sezónama, ale vlastně překvapilo mě, jak je Feličujiš to... rovnou do, do, do je to tak jako šlo dělat. Překvapilo mě vlastně, jak je tam na to aplikovaná taková ta jako mega vysokohorská přidáška, nebo jako, jako ne. že tam prostě všechno je jako fakt úplně neskutečně drahý, jakože úplně brutálně drahý. Uh, opravdu, že jako jdeš ve dvou na normální jídlo, žádný fancy jídlo, prostě úplně normální jídlo prostě necháš tam 700, jo, jako ve dvou lidech, na lipně, mimo sezónu. Jo, jsem si říkal, to je jako docela hustý. A vlastně jsme nakonec nebyli ani spokojení s tím, s tím hotelem. Uh, a to si to vybíral, vy takový vybíral vy, aby tot, jo. Hele, chyba... My jsme byli spokojení s výběrem, ale nevolili jsme. Nebo jsme jste... <laughs> přesně, přesně. Ale slabina byla jedinou v tom, ani vlastně nebudu to jméno toho hotelu, já myslím, že to je zbytečný, ale jenom prostě jako slabina byla v tom, že vlastně ten hotel má dvě budovy, to je úplně v pořádku, my jsme byli prostě v jedný, ve který shodou do okolností dole je restaurace, ale ta restaurace je jako normální restaurace, není to taková ta jako hotelová restaurace, kam jako může někdo přijít venku ale je to pro ty hosty. Tohle je prostě restaurace v centru toho Lipna, v tom jako novým centru toho Lipna a prostě nebylo tam místo pro ty hotelové hosty, pokud si to ne ne nezarezervoval. Mm. A prostě my jsme každý ten večer, když jsme jako uspali to dítě a chtěli jsme si prostě jako sednout mimo ten hotelový pokoj, tak uh, jsme nemohli, protože tam bylo plno. Čili, Markéta se šla lehnout a já jsem pánové byl schopný být třeba od 8 do 2 do rána, prostě jednoduše v koupelně, o rozměru prostě 1,5 x 3 metry cca. Dal jsem si tam prostě peřinu na zem, hlavu jsem měl vedle záchodu, nesplachoval jsem a hrál jsem na Switchi, jak prostě v kopce nějak, ne, na Switchi, na Steam Decku, jak prostě v nějaký cele a kopce, protože to on hrozně svítí a prostě vedle toho dítěte, který spalo na té naší postele, jsem byl Takže já jsem trávil část svojí dovolený, prostě no zavřený. Počkej, jak přitvrdí, kopen, ale do toho, tak ten tak to, o tom jídle, tak oh, ne, počkej, no, jak, jak, přitvrdí, pak až, budeš, až bude jíst prostě za dalšího člověka. To určitě no tady Honza by mohl vyprávět jo, historky, protože to mi někam přijde, jo? Teď ono jí samozřejmě chutná jenom v nejvybranějších restauracích z nějakého důvodu, no to trochu přeháním, <laughs> ale jako vlastně ne je moc. Papa, já si břeměc. říkám, no tak asi tady dám něco, že to jsou ceny, ty vole, no tak asi jenom rejži a tak co si dáš, Matlenko? No, bych si dal tu polívku, pak si dám ještě závitky předtím, tady si dám, pak si dám pad thai a dala bych si ty tři moči. A to budeš mít jako i na zítra, nebo no, Jasně, no. Takže to bylo, jako, to bylo takhle. Formule se mi moc líbily, protože prostě uh, všichni ty prostě z gaučů, který prostě říkali, že prostě McLaren skončil, tak Lando Norris si byl v poslední, v posledním závodě uh, pro třetí místo. Jako jasně, přišel k tomu taky trochu jako na, ne, náhodou ne, jak odkroužil to prostě jako solidně, ale, ale i vinou nějakého vypadnutí před ním a tak dále. Prostě dokázal to jako dojet, takže to mi přijde úplně jako super. A doufám, že to bude pokračovat v Miami. Uh, objednal jsem dítěti úplně nekřesťansky drahé oblečky uh, na, na, sledování formulí s Ginterem Steinerem, že race, race, weekend, to mi přijde úplně jako super. Uh, další, další bolíčko s McLarenem beru jako povinnost. Uh, no, pro a, sebe. Ne, bodíčka samozřejmě pro Leontínu, pro, pro ale uh, Stejt, i můž abych může tady nosit body. Může určitě. Abych nebyl dlužen nějakého typu. Tak nevím, jestli je to nutně typ, ale uh, pokud jste nestihli v kinech, nebo nešli jste uh, do kina na Batmana, což já jsem nešel právě z těch z těch různých jako, důvodů dítěte a tak dále. Tak uh, je to na HBO. Má to necelý tři hodiny. Ještě Ne, kecám, má to přes, Ne, má to, má, má to dvě, dvě půl. hodiny. Jo, dvě a půl, tak. Má to asi dvě a půl hodiny. Ne, ne jako nemá to ke tři hodinám, má to spíš dvě a půl hodiny, nebo přes dvě. A já, a jsem, a to co? Četl, já jsem to četl různé recenze. No, já jsem právě zvědavý, čas na to hrozně těšil, Hele. ale pak mi úplně odradil trailer v den, kdy jsem si to chystal pustit. Hmm. Že jsem se na něj podíval, no, protože tam byl trailer k tomu, a jsem si, oh, tak já to vlastně asi vidět nechci. Hele, trvalo to nějakou dobu, řekněme třeba hmm. 35 hmm. minut, než jsem si jako zvykl. Na ten styl, mm -hmm. i když vlastně se mi jako od začátku nic nějako líbil, jo? takový jako noir, neutěšený takový. Jo, vlastně takový hodně, jako, vlastně jako Batman noir bych řekl, že to je jako žánr. Jo, není to úplně, samozřejmě nectí to úplně žánr filmu jako nějaký, prostě já nevím, prostě světla položený na zemi a jejich kužel prostě pod nějakým úhlem se rozprostírající proti, uh, proti záběru kamery a takovýhle ty věci. Ale jako vlastně má to tenhle ten ještě jako temnější nádech, než měl prostě Batman od Nolana a víc ještě, než měl samozřejmě Batman s Keatonem a tak dále. Ale jako ne, prostě odcházel jsem od toho filmu, dokoukal jsem to, více mi to líbilo, než nelíbilo, ale prostě jako je jako, rozpolocený, jako jako, jako jako zrovna tahle vize je jako správná. A spíš než jako samotný Batman, který je jako relativně v pohodě a vlastně mě i překvapuje, jak jako Petinzen, který si často všichni spojují, prostě jenom s blbou rolí Edwarda Kalena ve stmívání, vlastně vyrost docela v herce, jo. My jsme se pak koukali s Marketou znova na film Dňábel, to ona nikdy neviděla, to je s, mimo jiné s Tomem Hollandem a mimo jiné právě i s, s Robertem Petinsnem a tam hraje třeba úplně jako skvěle, jo? Takže i v tom Batmanovi zahrál, zahrál dobře, ale vlastně nevím, jestli ty jako padouši, jestli se mi jako líbí ta, ta vize, jejich uh, vizáž, jako, to, jako to, to, to jejich zpracování, ten příběh je takový jako velmi tradiční, bych řekl, jo, na Batmana uh, a jako... Já bych tomu třeba osobně v nějakém hodnocení jo, dal třeba sedm bodů. Jo? A vlastně v některých ohledech bych tomu dal i víc než Nolenovském Batmanu, který považuji za nějaký jako etalon toho moderního zpracování filmového Batmana, ale někde fakt jako mnohem, mnohem míň a, a níž. Ale jako ten film je takový na houpačce a nesklamal mě, jenom jsem možná čekal o ten bodík víc, o, o, o něco víc. Potěšil mě nicméně, že oznámili pokračování, že bude Batman 2 a chystám se, vlastně jsem pořád neviděl venovat dvojku. Uh, Venom se mi líbí na takový úplně jiný úrovni, jako, jako šílenosti, takže na Venom dvojku na toho furt někdo to musím jako narazit někde a je potvrzená trojka, moje. Hmm. Takže, takže, takže tak. Ty jsi to tak ještě nepustil, to Batman? Ne, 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 ne nějak ne, ne. jako... Ale uh, pak jsem se ale na to těšil, já, jako já, nevím, proč blbý, jako, jako blbý, jsem... Stra... Já si to... ani nemyslím nutně, že to je blbý, jenom jsem asi na to neměl tu správnou náladu, no. chvíli, jsem sledoval ten trailer, jako přišlo, že to není film, na já který jsem, se v tu chvíli 30 minut, těch první. A vlastně musel jsem to přerušit kvůli něčemu. A pak jsem jako zbytek jsem sledoval až jako po těch prvních 30 minutách. A vlastně těch prvních 30 minut jsem tak na to koukal, tak jako, jo, tak jako jasně, je to jako Batman, jo, jasně, tohle je Joker, jo, to Joker, tohle je Penguin, jo, tak vlastně jako jo. A už jsem přerušil a pak jsem jako do toho skočil a to jsem to odsledoval v pohodě a jako přišlo mi to jako dobrý, jenom asi, jo, jak říkáš, náladu na to člověk musí mít a, a už, je, už je to fakt takový zahnaný jako do takový jako krajnosti ve smyslu toho zpracování, taková fakt jako depka. Já jsem se na to chtěl zeptat, oni hodně říkali, že to nebude fungovat doma, protože to je strašně tmavý tak že to bude jako mám dost problém. blbě vidět. S tím nemám problém. Ne. Jako asi možná jako, to souvisí třeba s nastavením té televize, nebo já nevím, ale jako, jako, jo, tak jasně. Je to, jak říkám, je to jako noárový film. Jo? Hmm. Takže těch scén, kdy tam opravdu prší a je tam fakt má, nebo ještě to je vlastně třeba umocnění, tam jsou sekvence, jako first person sekvence, jo? do, jako doslova, kdy on prostě jede na motorce, jo, vlastně přesouvá se z místa na místo, ani ne v tom obleku, ale prostě jako jenom připravený do toho obleku, pak třeba někde skočit, což ta kamera nezabírá, ale prostě jede na motorce a ty máš normálně, prostě jako má na hlavě nějakou kápy má na hlavě prostě nějaký brejle, takže ty zase jako vidíš jenom takový jako rozmazaný prostě nějaký obrys a jenom, jenom trochu toho pohledu a teď je jako tma, teď to, teď to, jako má takový jako červený nádech, takže to působí tak jako cyberpunkově skoro až, jo, a ještě do toho chčije, a je to takový jako, jako trochu nepřehledný, jako, jako stísněný, mm. ale mám z toho úplně stejný pocit, jako když řídíte v dešti, já nevím, jestli to máte úplně stejně, ale když řídím v dešti auto, já se jako kdyby byl prostě v krabičce od zápalek, a prostě úplně klaustrofobní, ne, že mi bylo špatně, ale jako, jak jsou zapršený ty okýnka, zapršený přední a prostě ti to párkrát z nějaký cyklu setře, tak jako, jak, prostě jako člověk to nevidí, jo? a to může být i den, a já mám to takový jako pocit, co jsem měl přesně hmm. z tohohle, z toho filmu, což není zase špatný, jo? já to popisu, jako, že to může znít špatně, ale vlastně se mi to jako do určitý míry líbilo, takže já to, já to nepochybně jako doporuču. jako je to hodnotný film, jo? Jako, rozhodně se na to podívejte, myslím si, že vás to jako, jako nesklame, a jestli se vám to bude líbit nebo ne, to, to už je samozřejmě otázka. A víc nemám, jenom bych prostě takový jako střípky blbý, prostě pořád tu Bibli, vás to zajímalo, je to fakt zajímavý. Tak dobrá knižka. <laughs> pořád by to dobrý, fur, furt, má to asi 7000 stránek, nebo jako 7000 stránek na mobilu a já jsem asi 4,5 teď tý v tuhle chvíli. Už jsem teda jako v novém zákonu, ale je to teda. A co, dvojka lepší než jednička? Dvojka jiná. A vlastně ta jednička se mi líbila trochu víc, možná no, než ta dvojka. Má dvojka je taková víc, no. přesně, Je to jako víc je. příběhů, jako ta interpretace, jako vyversy, jo, jako je prostě, a je to takový jako hodně, hodně romantický, takový jako, jo, jako, ty zázraky a takový to prostě, jak jako se mu dařilo a pak ho teda jako ukřižovali, jak se mu už moc nedařilo a tak, ale v té jedničce pak no jsem, přečítal předčítal dneska, ne dneska, ne, včera jsem přečítal Markétě, kousek. Volej, takovýhle domácí kázání. To jo? ne, tak to je odstaveček no, jenom, to je jasný, abych jí jasný, jenom jasný, jako, jasný, musíš to jako ukázal jenom jako, to dělá co stejný, píše, že jo, a ten tesař, k tomu že tomu chodil, já chodil a jsem to Taky to ukázat a kázat, stejný skoro základ. Fascinovaný jsem tím, fakt No, dá tak krásně, jo, petnout se. Ne, nedělás, ty jsi s ten hliníkovou žicí, jo. Jo. Tak fajn. Podělbys nám neuzika. to ale... zavři. Zavři to, Jirko. Tak. A, a to je všechno. Mějte se hezky. Uvidíme se u 210. Brzy na viděnou. Ahoj. Zdarek párek. Ciao.